Dobrý den. Halo, slyšíme se? Už můžu mluvit? Včera jsem měl, já nevím co. Tak. Ten song, kom vadí song. Dobrý den. Dneska si hrajeme černou mrchu. Tak. Tak, co máš za ikonku? Nový logo a banner. Jo, zapomněl jsem změnit. Watermark do háje. Jak můžeš mít u mě moderátora? Já teďka to... Teďka neřeším ty moderátory, no. Až potom někde. Tak jo, zdravím ti Jožíku. Spíš fake Jožíku. Čus, autobus, ahoj Nel. Tak jo. Klepu tady do stolu a myslím, že se můžeme vrhnout na toho Aliena. Hudbu už vypnu. Tak. Jo. Jak byla lepší, tady tahle dobrá. Hlavně když netočím Minecraft, tak jako... je to, dává to větší smysl. Už nejsem v Minecraftu tak aktivní. Minulý týden klepavku a... To je docela špatný. Jo, chceš být kdo chce být všechno moderátor? Jo, schválně napiš si, kdo chce být všechno moderátor. Já si tím tady zapnu Aliena. Si napíšu... Napiš si jedničku, pokud chceš být moderátor. Dobře, všichni. Všichni. Celý čet jde jedničky. Prostě všichni jedou jedničky. Dobře. Tak jako... Vyberu si potom nějaké šťastlivce. A prvně si ještě zapnu věci, které jsem zapomněl zapnout. Já tady mám horko v pokoji normálně, ty vole. Měli vypnout radiátor, počkat. Ne, to je zesilování. Duhá, je to nějaký horko až noc. Se budu potit strašně. Tak. Tak jo, napište si zatím jedničky. Jak se mám? Mám se dobře. Tak. Všechno nastaveno, všechno rady. Alien 10. Já nebudu brát moderátor teďka. Nehodilo by ti to. Dobře, čekat, děláme to tak, jo. Kdo je mod u Matema? Kdo jí dělal... Kdo mi dělal tu ikonku? Tommy doslovák. A platil jsem mu za to, takže to neudělal úplně zdarma, jo? Ok, já už přestanu ty jedničky, jo? Všichni jsou být moderátor. Kde je Matem? Matem je někde. Tak jo. Tady dáme... Aha, jednoho. Protože vím. Já znám všechny body od Matema, ale i tak... I tak prostě, kde je... Ne, tady nelé to moc, takže... Já si dám všechny mody, co jsou u Matema, si dám moda tady, jo? Dostanu. Takhle. Hotovo. Šmitec, hotovo. Nepište ty jedničky. Jo, už přestaňte, dobrý? Už přestaňte. Doha, já jsem si nastavil budík. Myslím si nastavil budík na 55, abych začal. Holky pitíku, žádný spam, jo? Smaž to. Počkat, dal jsem toho moderátora nebo ne? No, dobrý. Počkat, ne. Komu jsem dal moderátora? Já jsem dal tady někomu navíc moderátora, ne? Ježišmarja, co to tady mluví? Ej. Mě tady něco začalo mluvit. Mě tady začalo něco mluvit v té hře. Tohle mi tam začalo hrát. Může to nějak vypnout? Dobrý. Včera jste se bez něj nudili, jo? Jo. By the way, všichni, co mají ten návrh, jo? Ty mi ho pošlete na ten e-mail. Abych to měl všechno na jednom místě. A nemusel to potom hledat přes všechny sociální sítě a tak, chápete? Ukážeme na to, jak se tady tahle hra hraje.
Přesně tak. Já budu lepší samozřejmě než on. Hrát. Tak. Pokračovat. Tak e-mail. Jo, můžeš mi takhle říkat. Na e-mail dělám věrňáky teďka, no. Ale e-mail je v informacích. Jo, můžeš mít klidně kolik chceš, jo. E-mail je v informacích. Počkat, proč je to tak roztažený ten obraz? Já to zase, ježiš, já zapomněl zase přepnout do 4K módu. Teďka to je v pohodě. Teďka je to v pohodě. Jo, děkuji, Hogepitíku. Budeš mi říkat sůl, jo? OK. Tak jo, kde jsme to skončili? Do háje. Ne. Ne. Tady zrovna nechci skončit. By the way, nainstaloval jsem češtinu, teda ono nastačilo, ono... Ani jsem to nemusel instalovat, ono stačilo jen přepnout na Steamu na češtinu. To by říkají hulpitele, jo. zabil mě a jeden. Tolikrát je už tady není možný. Ne, duhaj. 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 Dobré. Pro Soldik smrcha a Arne, ty vole. To mě baví. Všichni spal. Lagy? Kde jsou lagy? Nevidím lagy. Jede mi to na 60 fps. Holky, pětíku. Co to je za Discord? Je to správný Discord? Počkat. Kam je to invite? Kam je to invite? Nejsou logy. Dobře, tak to máš štěstí. Tak to máš štěstí. Tak jo, pokračujeme. Neumí. A vždycky to rozrazí jak Shrek, když vycházíš ven. A já si tady musím otevřít okno, mezi tím, než... Jeden semka projde. Prošel nebo ne? Černá vrcha je kámoš. No, nevím. Bude to černým matem. Tak jo, já to projdu. Tak jo. Tady naposled na mě skočil, když jsme minule hráli, tak tady na mě skočil. Měl gameplay, vrátím ti ho. No tady trápíme. Gameplay, vrátím ti ho. Jo, ale nebudeš banovat. Nikdo z moderátorů nemůže panovat. Bude CSko. Až někdy budu chtít hrát CSko. Tak zastreamu CSko. Moc zpráv ke kontrole. Já za to nemůžu. Ono prostě teda ke kontrole a i černá mrcha text. Takže jako... Táhni někam. Táhni. Tak jo. Jak to bylo to heslo? 1702? Tak, totálně stealth. Teďka projdu se schovat semka. Hlasitá hudba. Intensify. Máš pravdu. S tím mám pravdu. Jo. Vosí černý matem. Já trochu to víc pamoval, no. Popisku streamu, ten jsem tady nedal. Ahoj Matěj, ještě. Ten se tady zatím nedal. Takže když mluvím o tom Matemovi, tak dneska jsem si z něj dělal docela prdele. A asi všichni viděli asi jeho storky, co? Matemovi. Taková otázka. No.
Takže já jsem si ho kvůli tomu, kvůli jeho strce, na Messengeru pojmenoval. Čekajte, já to řeknu jak přesně, jo. Matyáš Kajumi. Ty jsme rádi, jo. Já bych byl rád za 10 000, to bych dohnal Zendruma. Já jsem si ho pojmenoval Matyáš Kajumi, protože začal točit na TikTok. A bylo to tak jako takový jako šťastný, když to dělal. Tak jsem si ho takhle pojmenoval. Tak jo. Matyáš Kamiony. Teďka semka půjde, ne? Jo, jde tam. On jde na semka. Ne, jde daleko. Ne, jde sem. On je tady. Už je pryč. Tak. O ne. Kde ten e-mail najdeš? Ukážu to hnedka. Protože jsem stejně umřel. Rip Ripley. Teďka chvilku nebudu číst chat, teďka se vlezu do skříně. Soustředěně. Tak. Tak teďka si to stopnu a vysvětlíme, kde najdete věc zvanou můj e-mail. Dobře? Takže chat, jo. Slyšíme se. Takže. Tady můžete vidět můj monitor, pokud se to načte. Takže, dobrý den. Tady se můžete pozdravit sami sebe. Modro nespamuj, přesně tak. Tyjo, tady nás je 31. To jo. Tak jo, zapnete tady můj kanál. Přejdete tady na informace. A tady je obchodní záležitosti, nevím, prostě se to jmenuje takhle. Prostě se to takhle jmenuje, jo? Ok. Tady dáte zobrazit a máte to. To je všechno. Když tak si to můžete teďka stopnout, abyste viděli ten e-mail, jo? Takže... Ahoj Nikčo. Ahoj Lucko. Tak jo. Co všechno? Oh, to se mi líbí tady tohle. Počkej. To jsem kdysi nedávno viděl, ale nic to teďka nechci dělat. Jo, ještě jednu věc ukážu, jo. Takže počkáte, ještě si otevřu takhle jako Facebook soukromně, jo. Takže nikdo nic neuvidí, jo. A kamarád mi poslal jednu super fotku. Prostě. Top komenty, večerka Nguyen si jde těž svoje, jo. Prostě stalo se, chceme tuto fotku věnovat Tomiovi. Podle našich informací jsou to dneska přesně 3 roky, kdy si Monika Talašová uvědomila, že jí vlastně úplně nenaplňuje, když jí píchá debil. A tady prostě týpci napsali. Ta spíš večerka Nguyen Tri Huong tam napsali. Je hloupá, aby se česká holka spala s Aziat. My Aziat moc malá nářadí a natírá. Počká, WTF, ty vole, jsem si jel na další mím, ty vole, co to bylo, ty vole. Aha, jo. Jo, mi moc malá nářadí na díra česká holka. Když Aziat sex s česká holka, tak je jako salám, když salám hodila do chodba. Ty ani číst to neumím. Tak jo. Jak to tak začíná se... To se mi líbí. Počkat, ještě dál. Dal to se jde. Oho. Modra, nepíš tam tady tohle. Aha, zajímavá zpráva tady tohle.
Tak jo. Teďka si čtu chat a zároveň si koukám, jak to tam stále jede. Už to nejde moc vidět, škoda. Do háje. Jdeme hrát. Já to... Nemáš obchodní záležitosti, jak je to možný? Já jsem slibil mod. Ježišamare, komu jsem slibil všechno moda? Já právě... Asi dva se mi líbí z celkových. Ale potom, až to budu hodnotit, až všichni pošlou ty návrhy, jo? Takhle to dopadne, když Solix hraje hororovku. Já to budu co nejvíc oddalovat od toho, abychom to hráli. Chápete chat. Tohle je moje taktika. Tak. Tak počkej, komu jsem se byl toho moda? Jsi nikomu moda neslíbil. OK. Takže to bude nějaký fuck up, jo? Já fakt si nic nepamatuju, dva streamy dozadu, jo? Pokud máš nějaký ten návrh, tak ho pošli. To jsme tady řešili, ten merch. Si to uložím a potom popřemýšlím o tom, jestli to má vůbec cenu dělat, ale... Mně ho dej Sodex, ok. Ach jo. Takový to, že... Jo, já jsem to viděl. Já potom všechny ty fotky zhodnotím, jo. Nikomu si moderátor ne. On je problém v tom, že... já prostě dám někomu moda a zbytek chatu si začne stěžovat, že proč ten člověk dostal moda, proč jsem to nedostal já. A to je ten problém, proto já nerad dávám mody. To je ten problém. No, byl docela dobrý, no, ale já to zhodnotím potom, všechno se na všechno pořádně podívám. A... Doufám, že neslyšel mluvit, ty vole. Chat? Tak je všechny... Zabonuje všechny, no. Fuj, no, ty jo. Doufám, že už je pryč. Tak to nerozrážej. Taká blbá. Proč se hudba zesílila tak strašně moc? Ježišmarja, on je tady za dveřma. Teďka ticho, chat. Ježišmarja. Ticho. Nikdo nic neřekne. Tak jo, v klidu, dobrý. Dostali jsme to, dali jsme to. Tak. Teďka. Doha, kde je? Tady někde je. Halo, aliene. Ne, nevolej ho. Nevolej ho. On tě asi neslyší, ale to je jedno. Proč mi říkáš černá mrcha? Já mu neříkám černá mrcha. To mu začal takhle říkat pan Matem. Já z toho vracení jsem tě Ragnarovskám. Chvilku ticha. Halopa. Málem jsem to přečetl. Málem. Jenom málem. I kamaráde, už si jde pro tebe. Nejde. On je v pohodě. On je friend. Vidíš? Totálně clear. Doha, on tady jde. Nejde. Dobrý, totálně clear. On je tady zezadu. On přišel za těma dveřma. Není tam už.
to zvládnu napsat. A schovat se. Můžeš zabít Irena? On nejde zabít asi. O. Asi šel do šachty nějaké. Jak síky Irene. Co, když jsi oranžová mrcha? Proč jsem oranžová mrcha? Thanos je tu zase? Zase Thanos? Zase? Nejde zabít, já vím. Já nevím, proč se čet... Od minulého Aliena se čet rozjelo prostě. To je ta pohoda. A to nestíhám potom číst a potom si někdo stěžuje, že nečtu čet. Já... Thanosy. Thanos je tu... Já s Thanosem nemůžu. Já prostě s Thanosem nemůžu. Počkat. Děkuji, Maggie. Počkat, kde je ten? Kde je? On je tam. On je semka. Počkat. Alien z kyseliny? To je nevím. Já se v tom nevyznám tak moc. Možná pošlu donate. OK, ale já to budu muset potvrzovat, protože mám rozbitý streamlapsy. Takže to je smutný. Z GTA 5 streamec. Hele, my jsme přemýšleli o tom, že budeme streamovat GTA 5 s Matemem. A jenom možná. OK. No, já ani fakt nevím, kde si, že je skyselený, jo. On tady dupal. Já myslím, že kdybych začal tady bydlet, tak by to bylo v pohodě, ne? Mám tomu dát ten try. Tak. Tak jo. Teď se kouknu. Možná je blízko. Snad jako... Snad nepřijde mrcha teďka. Mout Thanos for mod. Jakože by nám Thanos, ale Thanos by nám jako dal... Jako zabanoval polovinu chatu. On by luskna zabanoval polovinu chatu. To nemůžem. On šel do ventilace. Ale asi už šel asi, protože jsem ho slyšel dupat. O mě nenejde. Jsem totálně tajný. Totálně tajný, nikdo nic netuší. Kolik budu končit? Ej, tak to nevím. Jako, přemýšlel jsem, že začnu o hodinu dřív, abych stihl most. Ale dneska na most kašlu, podívat se na to přes i vysílání. Takže budeme streamovat až do 10 zase. Dobře, přijmu donate. Přijmu donate, já fakt... Here you are, XDD. A díky za donate, fakt díky. Tak. Zapanuju život a máš to. Thanosy. Thanosy, ty mi vyhrožejš snad? Thanosy. Já mám na tomhle streamu moc. O, dlhá je. Jde něco? Nebo ne? Já nevím, co se děje. Teď se to otevře a vyběhne alien, ne? Tak já. Tady se ještě jednou schovám na chvilku. Jo, všiml. Ahoj. Ahoj, Mikhailo. Tak. Teďka přemýšlím, jestli tam mám jít. Za kolik je dolar? 21 korun. 21 korun by to mělo být. Pokud nebyla nějaká jako inflace, tak by to bylo, mělo být 21 korun. A pokud myslíš americký dolar. Pokud nemyslíš nějaký Fiji dolar nebo něco takového. Protože na Fiji mají taky dolary. To vím. Tak jo. Rychle to přečti.
Morley. Tak jo, konec. Schovat. Tak, teďka chvilku počkáme. 26, no to je moc, to je euro. Kokotomy. I jsem dál než ty, tak mlč. Jo? Lekl jsem se, Richarde. Já jsem se fakt lekl. Normálně jsem vyděšený. Spíš bych měl zařvat. Lek. 20... Euro není 22 korun. Euro je nějakých 26 až 24, no. Madro nepiš furt, že je jeden z kyseliny, díky. Hlavně kyselina je s tvrdým i. Tak varda, pokud je to s tvrdým i. Budu takový gramatický nácek, jo, lehce. Je, děkuji Matyáši. Bude 24 na 100%. Počkat, tak. Dáme si další pauzu a jdeme zjistit, kolik je dolar a kolik je euro. Dolar, tu CZK. 22 korun 47 je dolar. A euro bude tak 26. 25,69, takže 26. No. Matem Detroit. Ne, matem nejde Detroit. Tak jo. Urobíme bubu? Ne, neuděláme bubu. Kde je nejlepší? Soldex, jo. Euro je 100? Cože? Opravdu euro není 100. Jako euro je třeba menší, je menší částka než jako, než, jak se jmenuje, Libra. Libra je 30 teďka, no 31. A v Londýně je to fakt pěkně drahý, jako. Jo. Jsem zaplatil jenom za jeden lístek na půl hodiny, no na jak dlouho to bylo. Jako pro dva, jo, samozřejmě, ale bylo to 7 liber a 30 pencí. Což je nějakých 210 korun. Jo. Černý matem. Tak já si spravím. Já jsem v křesle, takže křeslo se musí tak blbě posunout. A bude to brzo. Protože já nemám takhle pořádnou židli, tak jsem musel nahradit. Musel jsem nahradit křeslem. Černý matem si tu. Vyvolávejte černýho matema mezi tím, než já se doplížím. Tak jo, teďka půjdu pomalu do téhle díry a jeden i z nic netušet. Prolezu jsem dírou. Tak, co když se tady takhle schovám? A podívám se teďka na mapu, kam musím jít. Semka. Proč mám načítací? Co se mi načítá? Nevím. Dej bububu na Soldixe. Nedělej bububu černý meltome. O, druhá je. Může jít do šachty? Tady vepředu přede mnou. Budeš někde v Ostravě, ale přemýšlím, že bych tam přišel zmlátit toho matemu na ten sraz. Co bude za další hru na příštím streamu? Hele, přemýšlel jsem, že bych se vrátil k jedné old school hře, kterou jsem hrál jako malej. Že bych si zahrál na chvilku old school hru, kterou jsem hrál jako malej, a nebo bych a potom dohrál Resident Evil 2. Tak, rychle prolezem do skřínky. Ne, bude pátek 13. Pátek 13. Proč pátek 13?
Soldix má rád párky. Kdo založil tenhle účet? Proč? Budeš někdy v Liberci? Kdo ví? Já, ježišmara. Si tady ještě utrhnu mikrofon, ne? Já fakt jako nevím, kde budu. Nechceš na Twitch? Já na Twitchi mám účet a občas jsem se tam rozhodl jako streamovat. A tady povolím donate. Musím. Kulomet XDD a kulomet. Jaký máš mikrofon? To stejný jak má Matem, root NT USB. Jo, líbí se mi logo. Totálně dobrý. Totálně. V jakém městě bydlíš? Prostějově. Ježišmarja. Kurva. Hej. On lezi těma šachtama? Já jsem tam stál ještě 5 vteřin zpátky. Budeš někdy ve zlně? To tam klidně můžu. Tak aspoň vím, že prolezl šachtou. Tak jo. Rychle semka. Chtělo by to safe. Chtělo by to safe. Nebuď prostej. Já za to nemůžu. To jako stálo ode mě asi centimetr. Hlas je ta hudba? Dobré. Chvilku zase budem čekat. Budeš někdy v Brně? Jako do Brna to mám půl hoďky vlakem, takže jako nějak klidně do Brna můžu jet kdykoliv. A je to zadarmo vlastně skoro. Jo. Vyrohu černá mrcha. Vchod sní. Tam... Já... Ostravě dej sraz. Jako Ostrava zní jako zajímavě. Tahle rád je celá očekání. Já když čekám na nadraží na vlak, tak taky se schovávám ve skřínce, aby náhodou mě jako nezabil nějaký alien. Jsi v Praze. Jako v Trnavě dej sraz. Ne. Brno je díra, Brno je díra. Napíš ti. Jo. Jo, mám zájem o Reddit. Ale nevím, kdo by tam chodil. Já už jsem ho zkusil vytvořit. A nikdo tam nešel. Tak. Ať mě nepřijede autobus. Všude dej sraz, ne? Já si pamatuju, jak měl Doctor Strange tu schopnost. Si prostě... Já nevím, totálně rozmnožit, jako totálně jako mít totálně množství klonů, jak to měl třeba jak to bylo třeba v Infinity War, jak tam bojoval proti Thanosovi. Tak já bych tohle udělal a udělal bych sraz ve všech městech zároveň. Jo? A byli všichni šťastní. Jo, děkuji Matyáši. Ježišmarja, doháj, kdo mi zase volá? Ale přemýšlím o té Ostravě. Ostrava, Praha. To by šlo. Ty máš taky schopnost se roznožit. Jsem tak dobrý jako Matem? No. Asi jo. Ne, co je? Myslím, že je čisto. A co Vary? Do Varu se mi opravdu nechce jezdit. Jako to je zase... Jako možná bych tam někdy jel. Já třeba do Varu bych jel. Kvůli filmovému festivalu. Czech Republic Tour. Přemýšlel jsem, že jako bych projel jako Českou republiku, ale... Možná už si tu schopnost využil, co? Tak strach se. Ježišmarja. Tak jo.
Počkat, čet, já se tady zavolám, jo? Zatím pište, kam chcete, jo? Jestli do Ostravy nebo do Prahy. Jsem tady zpátky, chat, už jsem do telefonoval a Pardubice, Praha, tam bylo jako hodně jako věc, kterou Brno, o tomhle jako to. Jo, ve Zlíně. Ostrava je lepší než Praha. Jako viděl jsem, že vyhrávala Praha, jako mohl bych třeba udělat, že je a Budějovice. Tam se mi nechce jezdit. Mně se nechce jezdit do Budějovice, jo. Jako zase Praha, jako ti, co házejí třeba Pardubice, tak můžou jako dojet jako do té Prahy, kdy to je půl hoďky, hoďku. To není zase taková cesta. Dej Prahu nebo Prahu. Praha i zvin. Ale České Budějovice, dobře. Dal bych někdy, jo. Ty jsi Slovák. Ale zase Slováci to mají blízko do Ostravy v Česku. A nebo ještě, že bych udělal speciálně webku. Teďka ne. Já mám tady tmu. Tak jo. Takže, můžu jet, jo? Kam můžu jet? Můžu jet do Bratislavy, můžu jet, máš rád parky, ale ne, mě moc nechutnají parky. Ani ty masový, jako mě po nich podobě po masových parcích, a pokud myslíš ty parky jako dvojsmyslem, tak ne. Hraj a nečti chat. Já teďka řeším ty Zlín, Brno, Ostravu, do Prahy nemůžu. Ostrava, Praha, Český Budějovice, A to se nemůžu bát. Chápeš? A Bratislava. Tak jo. Jak je na tom Alien? Jdem na to. Ne. On je strašně blízko. Praha. Praha vyhrává, no. Ale dej zpět šblevku nakonec. Jakou pomoc? Hodně lidí z Budějovic, no. A to nemůžou lidi dojet z Budějovic jako do Prahy? To se jako, pravda, je to daleko. Dobře, tak já udělám tři věci, jo. Jednou do Prahy, jednou do Budějovic. Tady Pítr posílá na Strafpol. Počkej, nechte to. Čaň chodí jen pozadu. Ne, motro. Tady Strafpol, kam? Jo, já to sdílnu, ale počkat. Tady je Zlín. To nechci. Já nechci Zlín. Nebíš tam Zlín. Ostravu tam dej. Jako Zlín klidně, ale... Ale hlavně Ostravu. Tak počkat, já to udělám, jo. Praha. Ostrava. Budějovice. Jsem to napsal dobře. A Zlín. Ještě něco? Multiple, dáme. Ne, checking, ne.
Tak. A uděláme dneska dva strafpoly, protože nevím, co budeme příště hrát, příští stream. Takže takhle je. Takže teďka nám tady pošlu kam? Kam? Jo. Tak a já zkusím už jít. Ne, ne, on se blíží. Jo, to je jedno, já jsem to udělal z tebe. Dobře, čekám na sledu to. Co je to Blava? Bratislava. To fakt nikdo nezná zkrátku Blava? Blava je zkrátka pro pro Bratislavu. Bude teda v Ostravě nebo ve Zlíně. Podle hlasování uvidíme. Já ještě nevím hlasování dopředu, takže... Pardon? Je tady nebo ne? Mě vždycky tak blbě jako zacinka. On bude chodit pořád do kolečka, musí se blížet. Tohle je. Trubicová bomba, nice. Tak. Je to někde hide spot? Tak. Tady je ruma, do které máme jít, ne? Jo, A26. A28 jsme neměli jít, ne? Tam bylo A29 na průzkumu. Praha vyhrává, jdu se zabít. Já můžu jít navíc míst zároveň, jo? Ta ne, jako na dvou místech zároveň, jo? Říkám tím jako, že můžu aj nikam jinam, že není jenom jeden den. Nebo snad ano? Praha versus Ostra boss fight. Tak Dark Souls normálně. Mně to trvá. Pardon, já se snažím neumřít. Aký máš procesor? i5? Přičí se 600, no nějak tak. Do Prahy se nedost... Ještě jednou říkám. Může to být na více místech, jo. No přesně tak, vlaky nejezdí pořádně nikde, no. Jako na sraz do Budějice, jako... pardon, že to řeknu, já jsem taky línej. Tam přestupovat do Budějic a zase jet zpátky ten stejný den. Dobře, dobře, Modro, nesfamuj to. Píš mi to na message. Ale teď ti dočasně zablokuju za to, že spamuješ. Tak. Já se podívám na ty výsledky zatím. Co teďka vyhrávám? 33% je Praha, 19% je Ostrava, 19% je Bratislava, 15% je Budějovice a 15% Zlín. OK. Takže bych to udělal potom ještě to zkontrolu znova, jo? No já dám taky vůd, kam bych osobně jel, jo? Tak. Aha. A já si tady nechám ty výsledky zatím. Tak jo, tady povolím Despacito. Tak jo. Řekni nahlas hry, které jsou zítra na výběr. Já přemýšlím, jo. Ono to přišlo znova jako ten druhý. No.
Děc Budějovic, cože? Taková chyba. A jako prvně hra, jo? Já bych chtěl hrát takovou old school hru. Může do prostěho. Jo, pro mě je to taková strašná dálka. Ježišmar, co to je? Dobrá klic. Ostra. Potom to dořešíme, jo? Ale počkat, jo? Teďka si přemýšlím o těch hrách, jo? Prvně navrhuju old school hru, kterou bychom hráli jen tak na chill, že si odpočínám prostě od tady těchhle her jako Alien a tak. Z blbce, cože? Ty jsi... Tyjo, blbce jako blbce, ono se to jmenuje fakt blbec. Dobrá, já to mám taky dobré 2 hodiny. Ale jako, ty vlaky tam jsou do toho... No, co je to Xerxy? Ty máš druhý účet tady. Já zapomněl jsem poděkovat Lirimo... Loli, ježišmarja, už dneska neumím mluvit. Ježišmarja. Lolimor.cz, díky za odběr. Budu muset mluvit pozadu, to ne pozadu, pomalu. Už dneska se... Máš Resident Evil? Jo, mám Resident Evil 7. Já nemám, já mám vlastně všechny díly, kromě, myslím, že ty jedničky a 5 a 3, která ještě nemá jako remaster. Dej webku a nakonec si dám. Nevím, kdo jsi, ale budu hádat, že jsi Thanos. Tak jo, a teďka zkusím. Ty nejsi Thanos? Tak to byla chyba. To jsem chyboval. Rychle. Mě tam zazdí. Chvilku počkáme. O, ty jsi vylezl tady z dírky, jo? Jaký to bylo v dírce? Ty vole, já jsem se lekl, jak na mě proskočil tím lehátkem. Já se nebudu schovat pod lehátkem. Neříkej dírky, to je moc uchylný. Co je dříč Joe? Jen tu old school, řeknu, co je ta old school zač. Digging Konga. Já mám takový funny storku, já jsem si Digging Konga snažil natočit. Nedopadlo jsem jako agrol, ale problém je v tom, že týden potom, co jsem se to snažil natočit, tak agrol tohle dostalo modrou smrt. Týden potom. Není dříč. Já nevím. Já fakt nevím. Když ho vidíš, tak se nehýbej vůbec. Aha, ok. Ale jako... Jo, děkuju za to, že kdy dáš tu webku. Až tak později, jo. Teďka si tady chci větrat. Mám tady... Svoje tričko, mám tady všechno, takže odbanuješ mě na hlavně, počkat, to kterých si kdysi dostal ban na vedlejším účtě, ta na hlavním, zpravovat, počkat, schválně, kdo tě skryl? Gameplay? Pardon, že to tak jako házím na tebe, ale, tak se ptám jako pro jistotu.
Nebo kluk vůbec nedělej dobře. Já nevím, jen kontrolu. Thanos je... Konek Thanosu ještě přidne? Mě nejde psát. Aha. Soudik svůj streamer. By the way, kdo tady používá Twitch tady od vás? Já jsem tu, že jsem viděl Toxtrixe včera na jednom streamu. Já jsem si jako omylem jako tak jako jsem se nudil, když jsem se stříhal. Tak... Ano, Toxtrixe jsem viděl včera na jednom streamu. Takže kdo používá Twitch, tak mohl bych vás jako poprosit o jednu věc. Abychom mohli aj streamovat na lepším serveru než na YouTube. Zahraju si někdy Resident Evil 7. Jako mohli streamovat aj na něčím lepším než na YouTube. Tak Twitch je v popisku, jo. Jo? Jako samozřejmě budem streamovat, budem to střídat, jo? Aby Twitch nefunguje. Takže ti, co mají Twitch, prosím follow, jo? Plus. Ahoj Pavle. Co nejmíň skříněk, protože... Díky, že mi to teďka radíš, modro. Černá mrcha. Teďka právě prošla černá mrcha. Teďka právě se na mě kouká černá mrcha. Právě teďka mě jde zabít černá mrcha. Teďka klid. OK. Teďka mi právě přišel alert. Ty alerty jsou divný, takže já je radši ani nebudu ukazovat. Já je budu muset změnit. To je noc jednu tu try me. Ach jo. Takže tady děkuju Nel za follow. Kdo ještě bude tak odvážný? Toxtrix, dobře, děkuji za follow. Co? Nevidíš mě? Liberin 1, děkuji taky za follow na Twitchi. Myslím, že pan má jako myslím, že modrové rady, které mi tady píše, jako nějak nefungují lehce. Takový info. Já budu teďka šikovnej a půjdu rovnou semka. Tak. Když tě slyšel, ježišmarja. Ježišmarja, Jo, jako na hru z roku 2014. Jak se volám na Twitchi? Soulix.cz. Je tam ještě stará grafika. Já děkuju za like. Nejlepší, vlastně, on nemá oči. No. Nemůžeš mě na Twitchi najít. Prostě vyhledej Soulix.cz nebo se tady podívej do popisku. Je tady v popisku Twitch. Jo, kurňa říct ty hry. Dobře. Takže první ta klidná hra, ta old school hra, která pro mě je prostě totálně stará dobrá hra, klasika. Tak je to Star Wars The Old Republic, protože já jsem dostal chuť si to zahrát a začilovat u toho. Jo, děkuju za follow, Mr. Bender. A další hru, která mě napadá, že bychom se vrhli na, jo, děkuju Pavle, že bychom se vrhli na Far Cry 5. Far Cry 5 jako taková jako blbůstka, jako na chill, prostě totálně taky o chill. Zdar chlape. Jo, já to... Dobře, já zase akceptnu.
Musí akceptovat. Jen tak. Far Cry 5 ne. Proč ne Far Cry 5? Jaký máš sluchátka, jestli máš? Já nemám pořád way out. Já na way out nemám to. Já to nemám tu hru. Hlavně na to bych potřeboval ještě někoho dalšího. Tak jo. Hororovku určitě bych zítra nehrál, protože na zítra mám fakt chuť na hororovku. Far Cry 5 ještě žije. Resident Evil. Resident bych asi dohrál až další stream, jo. Jo, ale stejně Petr, když jsem půjčil tvůj, tak já bych na to stejně neměl druhýho člověka. Chápeš? A je, jo, ty sluchátka. Já mám sluchátka. Jsou to normální iPhoneový sluchátka, jsou totálně vypasovaný, aby tam něco šlo slyšet. Nemám, klobásy, takový ty maďarský, takový ty uherský klobásy. Ty jsou dobrý. Jsem to kdysi koupil od nějakého obchodníka tam normálně. Jo, zkus hodit granát. Já, jestli mám. Mám maximálně revolver, jo, ale já zkusím to vycraftit. Kouřová bomba, zábleskový granát, EMP. Kouřová bomba? Tak. Vytvořit. Tak jo, ale teďka ji asi nepotřebuju. Já vím, že to udělá zvuk. To mi nemusí říkat, ne, to háje. Tak jsem asi umřel. Dobré. Černý mail. Jo, znovu ten e-mail. Dobře, já ho tady napíšu potom. No, si vrať to. O Vietnamce, Sony, Apple a pak ty AirPody. AirPody jsou teďka strašný mím, nechápu proč. Thanos, díky. A Thanos je frér, díky za tečku. Jo, já vím, že jsou dobrý, ale je z nich mím strašný. Prostě takový. Co máš za mobil? SEčko, iPhone. Není zač. Já nepotřebuji teďka sluchátka. Dokolik vás streamám se do 10? Svině je to, no. Trend víš co. 8x red. Jako, mně stačí to SEčko, protože je to takovej... Jako, počkáte, co jsem to chtěl říct. Jo, mně stačí takový ten menší telefon, který se vyjde do kapsy. Nějak zadržet dech? Ne, nemůžu. Ono, když si tě všimne, tak můžeš zadržet dech. Tady odpovím na modrovi, jo. Já jsem spokojený s tím SEčkem vlastně. Stál hodně, jo. Co to je za telefon? Thanos je frajer. Tenhle neface tomu. Ty si jdeš koupit Samsungáč, jo. Sluchátka od Samsungu. Jako chtěl bych si koupit nějaký lepší to. Sluchátka teďka. Podívej se na Google. OK. Potom se podívám. Za měsíc rozbitný. Počkej, ty jsi rozbil iPhone. Jako... Soudix, ty starý. Jak jsem starý.
Jo, ty jsou Mafia Works. Jo, já jsem kdysi měl sluchátka pořádný. Byly to trusty, jeli totálně dobře. Akorát byl jeden problém. Nějak jsem mlátil tím, potom dám webku. Žiju si jako milionář na 24 hodin. Já pak si další den už to je jako... Už není takový dobrý. A i farve ne. Já třeba iPhonem můžu mlátit, jak se on se nerozbije. Teď dej webku. Až potom, mě se teďka fakt nechce. Jo, tak ještě tady děkuji za ty followy. Stač Dodge Meme, Dovlog 1, Lukasino 92 a Visoid. Za ty followy na Twitchi. Ale mě se nechce zapínat ten alert. Mě se podívat ven. Teď dej webku. Já fakt nechci dávat webku. Tady se zase schovám. Jako, já třeba fakt iPhonem házím jako 24/7. Takže jako... ty jsi Lukasína, jo? Já to tady čtu, takže já si nemůžu spojit ty jména. Budeme pořádně hrát. Jako já bych pořádně hrál jako hru, které jsem tak moc posraný. Jako nejsem jako posraný tak, jako že bych se jako měl se leknout, ale... Že prostě, že se pojím, že dál nepostoupím. Zapni webku a hraj. Já se tady spíš jako... Bavím jako... Nečka, to je zase. Ty zapneš na... Dej jí teď. Čet, já vám dám webku. Já vám dám takovou webku. Počkat, co se děje? Hej. What the fuck? Co se stalo? Ej, chat. Ej, co se se mnou stalo, chat? Co ten alien udělal? Počkat. Co ten alien udělal? Počkat, já nevím, co se teďka stalo. Alien mi rozbil hru, jako, nebo já nevím co. Rozluskni Aliena. Počkat. On je... On si vzal ty dveře od té skřínky a nechal mě tam. Teď si koukám. Koukejte. On prostě... Podívám se na to, jo, na záznam. On prostě přišel. Koukáte, jo? Takhle. Kde to bylo asi tak... Takhle. Tady. No tady. On prostě přišel. Takhle. A jsem to ani pořádně neviděl, já jsem se totiž nekoukal. On přišel. A já jsem tady, jak jsem četl ten... Jako chat, tak jsem si nevšiml prostě, že... Tam bylo zadržet dech. A on si vzal tu ten prk té skřínky. On si vzal tu prostě tu skřínku a zdrhl pryč. Potvrzeno. On není tady. On není žádný tady. On je cigán. On je cigoš normálně, ty vole. Normálně to je teďka prostě za hodinu je ten most prostě, ten seriál, ten komediální, tak prostě s tím je to spojený teďka. Prostě on ukradl skřínku. Počkej, co Aně se zeptáme experta přes Aliena. Ne. On teďka telefonuje. Teďka mu napíšem, jestli, že potřebuju radu.
Oni ještě přijde zabít, ne? Oni ještě jde zabít. A já se nemůžu hýbat. Já mu potom zavolám, schválně. Má jiný hovor. Jako... Pardon, a teďka mi dá ještě jumpscare, ne? Já fakt můžu maximálně rozsvítit baterku. Hej, aliene, přijď si pro mě. Co mi udělá teďka? Ja, hej, hello. Tohle fakt někdo z tohohle uděláme highlight, jak mi prostě alien mi ukradl skřínku. A mají aspoň v ruce, nebo ne? On se ke mně nemůže dostat. Kdy jsi otevřel, klape? Tak to ne, ty vole. Myslím, že... Ty vole, tak... Tak mám hra. Hej, alien, nemůžeš přestat kolem mě vtančit a můžeš mě zabít, prosím? Dobře. Ty vole, mě to furt nechce pan Tomka vzít. Máš hezkýho kraše, jo? Jako, on mi ukradne skřínku a ještě mě nezvládne zabít. Byl na manikůře, no, nevypadá to moc. Jako zase rozkroj, mě sem gastrka nemusíš, jo? Můžeš mě zabít, jako klidně. Ale to je 4. Ale mě to docela baví, já to chci tady ukázat panu Matomovi. Já mu to tady vyfotíme. On mě trolí. Co mě trolí, ta hra nebo Mate? Na pocit, že mě trolí ta hra. Neprováděj ty svý orgy. Ty vole, celý PC tě trolí. Jako dneska jo, dneska mě fakt trolil celý komp. Mrcha tě. On už se jako na to vykašlal a prostě tak řekl zdar. Hej, tak zdar jako. Nevypínej to, to je slanda. Já vím, já čekám schválně na to, až tady se dovolám pan Matumovi. Já mu chci zavolat. A on nemůže. Webku mateme. Já nejsem matem. Pane. On jako teďka zdrhá z tu skřínku, tak možná proto to nebere. Už to chápu. Ale já jako... Nefakt nevím jako co mám dělat. Jak se to stopuje. Na číslu ale nic nechci načítat. Já se chci tady zeptat pana Matema, jestli on je ten expert. On umí fixnout všechno. On je expert přes aliena. Tak dej teď tu webku. Ty vole. Restartni to. Jo. Dobře. To je divné. Ale jako bylo to vtipné, jak mi prostě alien ukradl mi skřínku. Současné pozice. Prostě, já už asi se do skřínky nebudu schovávat. Budu tady tyhle šatníky a tady tohle. No díky to blue screen. Ježišimaria, to kdyby se stalo, tak bych teďka zapnul stream přes telefon a začal bych tady
restartovat komp a abych vám vynahradil stream prostě. Dej webku. Ježíše Maria. Čet, vy jste tak otravná stvoření, víte to? Vy jste tak otravná stvoření, čet. Tak počkej, já se tady dosvítit, jo. To je prostě tak strašný otravný stvoření. Ježíše Maria. Takový stvoření otravný jsem nikdy neviděl. To je horší než moje kočka. Když ještě někdo napíše o webku, tak ji nezapnu. No. Musí stávat z židličky. Musím se tady rozsvítit, no. I tak budete to mít tady s kočkou. Počkej, ještě tady jednu věc hodím dolů. Tady tohle tady zavazím záběru. Nazvím tady stračky. Tak. Kočička jej. More železná skřínka beru doma. A to pak bylo jak cigán. Kdy se přiběhl. Kolik tě je 15? Prostě alien přiběhl. Sebral skřínku. A zdrhl. A co? Ačka, já bych teďka potřeboval jako si tu webku nějak nastavit, protože potřebuji nastavit ořez a teďka jsem si shodil chat a teď vás nevidím chat. Ano, 15, zníž na 20. Kolik lidí mi to řekne? Díky Thanosi. Já vím. Tak jo. Vlastnosti, ježišmarja, jak to vypadám. Ta webka je tak kvalitní, že ty vole, ten se lekl sám sebe. Tak, načítání. Jo, asi to nějak zvládnu. A asi bych to mohl oříznout, tu webku. Asi bych to mohl oříznout. Abych tady neviděl nějaký věci. A je, nebo to nechám takhle? Kočko, zůstaneš tady takhle na furt? Budeš? Kočka nechce nic říct. Je, dobře. Tak jo. Kam chcete webku? Nech tam kočku. Kam chcete webku? Doprava nahoru? Musí být malá, aby to šlo dobře to. Ukaž kočku. Strašně moc zpráv na review, no. Takhle vypadá můj chat. Doleva nahoru. Takže takhle, jo. Takhle chat. Tady je kočičí prdel. Kočka, nechceš si otočit? Co? Nechceš si otočit? Nechceš si otočit, dobře. Stydíš se. Ukaž kočka. Kočko nevně, okej. Okay. Kvalitka. Tak webka je tak nekvalitní. Ten zvuk je tak opožděný. Okej, okay. Asi to půjde. Ale tady bych to chtěl oříznout. Tady tohle zrovna tady nepotřebuji, jako. Ale co s tím? Co s tím? Já počkat, já si to pokusím oříznout. Já jsem dobrý, já si to oříznu. Nastavit obraz. Ovládání fot, ne, to nechci. To nechci vůbec. To je vlastně filtr, že? Filtr. To je potlačení šumu. Jak tady potlačím šum? Když to je webka. Ježišmarja, co to je za blbost? Jak se to dělá?
Tohle dokáže iPhone SE. Kolik se ta hra plus. Koupil jsem ji v Tesku za 250 korun, takže jako ji koupíš i levnějš podle mě. Myslím, že na G2A stojí ještě levnějš. G2A. Mám nějaký strašně velký ruce tady na té webce. Hlavně tady tuhle, nevím proč. Drahá, fakt no. Myslím, nechci načít ani G2A. Tak. A kde to je, kde to je? Alien. Tady stojí Season Pass, nepotřebujem. Alien Isolation, ani to tady nemají. Ruská verze stojí 131 korun, když máš VPN, tak si to koupíš. Ale stojí 250 korun tady. Plus ještě nějaká Ripley edice stojí 234. Jako zase taková změna to není. Tady je, počkat, refreshnem tady ten Stropol. Jo, tak by hrála Praha, ale na dalších místech je Ostrava, Blava a Budějky, Zlín. OK. Potom. Tesco a kamera. V Tesku jsem nekoupil webku. To na Alze za 300. Já všechno kupu za 300, neptejte se. Neptej se chat, prostě, protože říkám neptej se. Neptejte se chat, jo? Teďka jdeme hrát, co? Já se ani pořádně nevím. Bude záznam, bude muset být. PC za 300 není. PC za 300 ne. Počkej, kde jsme to... Ježišmar, kam to lezu? Kde je? Tady za dveřma. Dobrý. Tesco a kuřízek. Protože tam je hodně. Kočka není za 300, kočka stála hodně. Že jsi stál hodně, že jsi drahej. Že jsi drahej. Ty ještě teďka jsi drahej, co? No seš. No. Ukáž tvoji kočku. Teďka se usmívá do kamery. No podívej se pořádně do kamery. No podívej se. Ty se nekoukej. Hajzle. Vystřelej jen ten zl... Ty to už nezvládnu. To je cute, čiče. Jsi cute? Oddy jsi cute. Ty jsi cute, ty jsi začal být cute. A neřekl jsi mi to. Alien za 300. No, ten tak je tak kvalitní. Že tady není možný. Dej pokoj. Černý hajzl. To radši bych dohrál toho Residenta. Dom za 300 fakt taky nebyl. Sorry. Tohle je taky britská. Proto je tak velká, já nejsem tak malej. Kočka by vyhrála, no. A on namlátí, on takhle totálně jako vrazí. Psovi tam vráží totálně každý den. Takže nebojte se čet. Co máš teď dělat? Dostat se k této tabuli, tady. Pak projít semka do těchto kanceláří. Vybrat správnou kancelář. A sehnat keycardu a potom zdržnout pryč a přežít přitom, jo? Takže tohle nezvládnem dneska. Tak jo, ale mám pocit, že jako Alien nás vidí, že pan Modr nám lehce lhal. Yorkshire. Já hraju Hide and Seek World. Ukaž nám tvoje morče, Soldio Plus. To spí, to nechej. Ty máš zalagovat, já vím. Chtěli jste webku, máte webku. Jak to je ten alien, modrolžeš. Silhář. Aha.
Počkej, já mu napíšu. Alien asi má oči. Tak, půjčím ti webku. Máme webku, jste máte být spokojení, chcete, já nevím, kolik toho chcete, jako. A ježišmarja, pokud mě zase vidíš. Máš štěstí, máš teďka štěstí, teďka máš štěstí, já. Vítej zpátky, Nel. Tak, já se teďka začnu si nadomit do webky. To mě viděl alien. Tak. Napřed si ten kód pamatuju od té soboty, nebo když jsme to streamovali, takže jako docela vtipný. To je ale dlouhý ocas. Schováme se do naší oblíbené skřínky, snad nám ji zase pan alien neukradne. Kočko, dnes doufám, neodcházíš, že ne? Neodcházíš. Dobrý, neodchází. Zase najednou vyletí přes zeď. Já bych teďka nemohl, kdybych šel okolo a zase mi ukradl skřínku. Bude stream everyday? My English is so good. Já nevím. Pokud na to budu mít čas, pokud si nedám day off, jako například včera jsem si dal day off, protože jsem prostě neměl energie na to, abych streamoval a nemohl jsem mluvit. A krásný ocas, no to jsem viděl teďka docela dost, když mi ukradl skřínku a viděl jsem jenom jeho. Prosím. Já vím, že jdeš teďka okolo, slyšel jsem tě dupat. Tom a Mini, můj se jmenuje Adalbert. Pozdrav Bertí, pozdrav Bertíku. Kam koukáš, co pozoruješ? Nevím, co pozoruje. Jo. Já jsem... Ukaž mi ty oči. Ale ví. Já jsem mi teďka ukradl se skřínku. Prosím. Nedělej to znova. Pozoruje Elenu Vocas? Já nevím, co tam pozoruje. Tak je zase restart. Jako, nemůžu vědět, proč jako Alien krade skřínku. O co si přišel? O to, jak mi alien ukradl skřínku? A nevím proč. On prostě přijde a sebere tu skřínku a zdrhne s ní v ruce. Prostě on s ní zdrhne v ruce, on má prostě tu interakci během té doby prostě v ruce. A utíká pryč. Teďka nějak strašně moc dupe. Asi už to šel prodat. Přinde, jo. To už... Já se nemůžu hejbat. Já tady hýbu myško jak svině. Jsem zase buglej. Co se sněješ, jak kůni. Teďka předchozí, ne? Já jsem dal ano. Ty, já jsem kokot. A, kde to jsme? Na tom stejném místě, dobrý. Tak, totálně safe. Rychle projdem. Tak. Ukradl mi skřínku, ano. Já nevím proč, krade skřínku. Potřebuješ? Já ho znám. Počkej, co to je za safe? Ježišmarja. Tohle ten safe ještě ne... Načíš hru?
Současnou pozici? Může tohle? Teďka jako nevím, jestli se mi to načte, nebo... Můžu už... Počkat, teďka... Tap. Já jsem idiot. Já teďka nemůžu najít... Já teďka nemůžu načíst normálně hru. Musím se tady tohle proběhnout. Tak pojď. Kde to je? Použít terminál. Ty jsi taky fréra, ale já větší. Díky, Thanose. Od tebe jsem rád, že to slyším. Tak jo. Zvukové... Tady nemocniční karanténa. Vždycky se zeptal tyhle. Schováme se tady do skřínky. Tady snad to neukradne. Pořád nevím, kdo si to nosí. Nejsi Thanos je tu? Náhodou? Nebyl mě XD. Jakého hrdinu? Já to nechci ani říkat. Hanzo? Jo, teďka hraju hodně Hanza. Lusk. Nic to nemůžu, Hanzo je prostě dobrý. Ty jsi totiž frajer. Jo. Tak jo. Mimozemšťan není kde? Alzáku? Teda, pardon. Špatný mimozemšťan. Chyba. Tak. Kam jdeš teďka? Kam jdeš? Se točíš? OK. King Kong se rovná byl. On ti to ukradne. Kam lezeš? On tady nechal samotnýho. Čet, teďka tady nemám prostě krytí. On mi teďka nepomůže, on tady leží na zemi. Byl jsem zrazen. Pořád nemůžu, jak ti krade tu skřínku. Jako taky by už mohl jako mi dát pokoj s tím kradením z té skřínky, jako... Nikoho nezajímá. Tu háje. Hajzl zmrt. Tak. Dobrý den, pane. Teďka bych nejradši byl zase mk, ale musím obnovit prout. Máš hezký kocoura, díky. A už zdrhl pryč, máme smůlu. Ale co to tak moc svítí tam? Já nevím ani. To je prostě... Tady něco svítí, ale tam nic není. To jsem to slyšela. Ale za slovo, jaký jsem řekl slovo? Jsi mi něco řekl? Co jsem řekl? Chat, co jsem řekl? Neřekl jsem slovo na N. OK, pak ti řeknu. Uteklo z Alze. Doufám, že ne. To je ještě horší. Víš, že máš hezký brýle? Jo, mám. Děkuju. To mi nikdy neřekl. Ježišmarja, já musím být tak šťastný. Pardon, chat. Já jsem šťastný. Tam tady není. Tak co? Co děláme? Jdeme. Jdeme 100%. Jdeme prostě to vyhrát. 1, 7, 0, 2. Jdeme. Go. Na naše oblíbené. Vypadáš jako Steve Jobs. Jo. Akorát nebudu tak úspěšný jak... Excuse me, what the fuck? Počkat. Hej. Co jde si ty odpadl a Jelena? Počkat. Kdy mě stihl najít a kdy mě stihl zabít? Zase jsem ztracený. Jo? Tady jsem vešel do té skřínky. A tady mě někde zabil. Já se s vámi nechci podívat.
schová... Kámo, on tam nebyl. On mě prostě zabil hnedka, jak jsem tam přišel. Tohle je nějaký nový druh zabití ve skřínce, jako že on tam čekal, nebo co tam bylo? Yes, kus, us, co? Jako tohle bylo docela omekalu, jako... On prostě, já jsem vlezl do skřínky, já jsem zmáčkal Ečko, on tam nebyl. A já jsem podržel Ečko, začal jsem tam líst a vzal mě za hlavu a zabil mě. Máš rád sušený chleba? Ne. Nikdy jsem nedal sušený chleba. Maximálně tak krutonky. Což je smažený chleba. A to je nejlepší do polívky si to dát. Připomínáš mi Bauchyče, já jsem Bauchyč? Oddy. Zkusím to znovu, jo. Pokud mi dá zase kill, tak už nebudu líst do té skřínky, protože určím, že tady tahle skřínka je tak zabugovaná, že to nemá ani cenu tam líst. 100% tam nemá cenu tam líst. Líst už znova. Teďka tam vlezu. Pokud se mě zase všimne. Já si s vámi couhnu dozadu, jo. Pokud se mě zase všimne, tak jako už tam nelezu čet. Jo, už tam nelezu. Jsi Bouchyč od doby ledové. Jo, až tak. Jaký máš názor na Romína? Ne. Tajemný bunkr, dáme tu kosítla v Minecraftu. To je můj názor. Stejně tam vlezeš. Tohle je poslední, tohle je experiment, jo. Tohle teďka zjistíme, jestli to vůbec funguje, ta skřínka dobře, jo. Pokud to teďka se posere, tak se to posere pokaždé. No, nebyl žádný donate, co? Já jsem to viděl už teďka. Dlouho nebyl žádnej donat jako XD. Proč to přečetlo ko? Proč to přečetlo co jako ko? Nevím. Ale děkuji za donate. Zase. Nemůžeš dýchat XDD. Já můžu dýchat, kdy chci. A mě nenajde, chápeš? Prostě já můžu dýchat kdykoliv. Jako předtím mě jako vzal rovnou před skřínku. Počka, pokud mě teďka... Co, když si kokot? Co, něco to řekne? ASMR. Normálně, já takhle začnu pít u vás pití, jo? Jo. No, máte teďka. Super. Dal napít vodky medvědům, tady nejsme v Rusku, jo? Nemůžu dýchat, dýchat. Nevěř si špatnou skřínku v Alien Isolation. Proč tohle netočil Romín normálně v roce 2014? Proč? Nesrkal se. Pardon. Já. Srkej, maskej a křupej. Vypadáš jako buchtič. Kolik lidí mi to ještě řekne, že vypadám jako buchtič? Stále si nesrkal. Trošku jsme v Rusku. Kde? Odde? Solik si nekřoupej. Jak křupnu svojí nohou, to stačí, ne? Profi ASMR. Ježišmarja. A teďka uděláme si reakci na jedno videjko, jo? Je to takové creepy ASMR, který mi pouštěl matem, jo. A já jsem se toho strašně lekl. Jo. Od Prokopa? Ne. Je to nějaký ASMR? Čekaj, já se tady zapnu, jo. Abych vás tady viděl chat, si vás tady hodím dolů. Počkat, jo. Já se podívám s vámi, jak se to jmenuje. Tady má jen na YouTube. A ASMR... Co za? Jo, tohle ono. A to je tak strašně creepy. To je tak strašně creepy. Jo, teď se koukejte, jo. Tady tohle to je. Tady tohle. A je to tak strašně děsivý. Jo. To je tak strašně děsivý. Jak prostě tam do toho šeptá. A já se na to nebudu koukat. Ty si buchtič. Kolik lidí mi to ještě řekne? Kolik?
Ještě čekám, čekám. Čet, řekněte mi, kolik lidí ještě to řekne. Jen pojďme, tady jsou houty. Kolik ještě, sláně, ještě někdo tam napište, ty jsi buchtič. Ty jsi jak buchta. Ty jsi buchtič. Jsi buchtič. Tak kde ty nagrálus, když ho potřebuju? Akrát já natečím takový content, ty vole, jak buchtič. Jo, buchtičův content. Sláně, se podíváme přes anonym okno, samozřejmě. Yeah. Co točí pan Bouchič? Jak originální je pan Bouchič? Bouchič. Takže co natočil v poslední době pan Bouchič? Tohle není hate, jenom se podíváme, jak on originálně točí videa. Dobře, jo. Jestli začal být originálnější, nebo točí furt to stejný dokola. Dobře. Takže. Tajný dům. Ne, tohle jenom dům. Tady je tajný dům. Rozdíl v Minecraftu. Další rozdíl. Závod v Minecraftu. Další závod v Minecraft. Další závod. Co ještě? Nejlepší je, že on dělá ty stejný náhodňáky tak strašně recyklovaně. Prostě on recykluje náhledňáky a je. Prostě to stejný, furt to stejný, pardon, že to tak řeknu, ale to furt to stejný. Tyjo, počkat, náhodou tady se zlepšil. Tady udělal něco jiného než normálně, vidíte to? Tady normálně je něco jiného než normálně. Normálně Bouchič je teďka originální, začal být originální včera. Včera. Jsi docela hezký buchtiči. Cože? Tajný dáme tu kosíta dům proti fidget spinnerovému tsunami v Minecraftu. Podíváme se na další určité osoby, například Roomian, co točí, jo? Dobře. Takže co pana Roomian točí, jo? Ej, sama Roomian. Ježišmarja, přestaň na mě řvat, ty kokote. Tak. Podíváme se, jo? Roblox. Pardon, jo? Jako třeba Roblox jsem natočil jednou a to bylo prostě taková strašná parodie. To bylo prostě takový zesněžení Robloxu, že to není možný. Proboha, jak to může někdo točit vážně, ten Roblox? Ne. Jak dokázal tam zalézt? Zimní schopina. Jako kam, jako, proč tam je ta holka? Proč si sám nadáváš? Proč je tam ta holka dokázala tam zalézt? Jako myslí tady tohle, jo? Myslí tady tohle. Muzeum mýmu bylo dobrý. Jo, tam je normální muzeum mýmu v Robloxu. Takže, tohle by mohlo být hotovo. Jo, tady je ten strach pol stále. Boutoval ještě někdo? Ne. Takže, nevím, jestli se datum, ale můžu říct, že pro ně bude Praha, pak bude Ostrava, pak bude Brno, pak budou Budějovice, pak Zlín. Máte smůlu. Ještě a tak. Ježišmarja, tak na to se nekoukám. Na to se vůbec nekoukám, pardon. Ataka ne. Toho skipujeme, jo? Toho totálně skipujeme. Pardon, musím se protáhnout, proto tady mám... Proč tady je furt ten titulek? Ahoj, já jsem Solix, tohle je stream z černé mrchy. To už tady nepotřebujeme. Tak jo, tohle můžu tady zase... To si děláš prdel buchtiči. Já jsem fakt buchtič. Ještě to není holky pětník. Ještě to, jak moc byste mě zabili, kdybych přepnul hru. Mně se nechce hrát ten Alien. Modro mi píše halo. Já jsem tady.
Jsem živej. Na jakou hru? No, pro tebe bych ti řekl novinu. Určitě by to nebylo pátek 13. Nezabili. Ty Resident Evil. Mám dohrát Resident Evil 2? Doděláme to? Dobře, doděláme Resident Evil 2. Modro, dokud to nenapíši do chatu, to chtějí, kdo neposlouchá. Dohrajeme dneska Residenta. Jo, toho Leona dneska doděláme. Tak co se tu stalo? Lehce jsme odešli ze hry a... je tady hodně lidí, co píše pro to, abychom dohráli Residenta, takže jdeme dohrát Residenta. Budeš vybírat ty módy. Mě se neptej, já fakt nevím. Já toho vím tolik, co ty. Tak jo, teďka potřebujeme hra. Hra jedna potřebujeme, protože to ve 4K, že jo. Je to ve 4K. Choď točit Minecraft, Bauchyč. Už můžeme přestat, jo? Tak jo, continue. A pokračujeme. Dohrájeme dneska teda Resident Evil 2. Snad. Bude zase někdy Alien, budeme pokračovat někdy příště. Možná někdy v týdnu budeme pokračovat zase. Ale dneska už fakt ne. Já se pokusím možná offscreenu dostat dál v té hře, jo? Abychom skipili tady tuhle sekci, protože... jako k dalšímu saveu, kde bys to uložil a skipnul tady tuhle část, jo? Už můžeme přestat řešit Bauchyče, jo? Můžeme už přestat? Můžeme přestat, nebo ještě někdo? Nebo Roblox, cože? Jaký Roblox? Kdy budeme hrát Roblox? Tak, takhle. Mám mapu. Teďka potřebuji co ještě? To je všechno, co potřebuji tady. To je všechno nut. Jo. Takže beru pistolku. Brokovnici teďka budu šetřit. Chceš buchtič? Nejsem buchtič. Tohle je špatný stream. Jestli buchtič streamuje, to nevím. Plus atak. Co s atakem? Ne, nebudem reagovat na ataka. Jo. Ty vole, ležte. Stry není špatný, pokud jsem tu já. Co je to Resident Evil? Tady tahle hra. Je to hororovka také. Ale není zas tak strašidelné jako Alien. Jo. Já vím, tu už se tady psala. Co tady je za loot? Velký gunpowder? OK. Nuž, ten potřebuje, ten je neat. Ježišmarja. Ty vole. Tak jo, zbytek si šetříme. Co ty máš? Electronic chip, ten si nakombinu rovnou, počkat, ne kombinovat. On byl ještě 5 vteřin zpátky, teďka jsme přepli na Residenta. Upgrade na plamenáka, tak. Co je tady? Nic. Já tady jsou, tady totální blbost, kterou budeme muset řešit potom. Takže se těšte. Resident Evil 7 je fakt topka, já vím, že je to topka. Já to vím, já jsem to hrál. A dvojka je taky topka, taky je to dobrý. Jak původní, tak i tady tahle. Tak.
Co tady máme? Mám nějaký loot, který bych mohl zkombinovat tady s hrebem. Ta ne s hrebem. S gunpowderem? Ne. Teď na to kašleme a jdeme. Tak jdeme semka. Do hlavní šachty. Vidím video a první věc vidím černá mrcha. Tady naštěstí černá mrcha nebude, už jsme přešli na jinou hru. Zase jsme se na to vykašlali. Jako vždycky. Protože prostě, já se tam z té sekce nikdy nedostanu a dohráli jsme to vlastně. Tak Dark Souls. Dobře, běž si propítí. A kdo jsi vydal nové video? Z Resident Evil 2, ne? Typuju tak, správně. Já dohrám to dřív než on. Vlastně on už dohrál Leona. Máme nahraných 2.45. Je to všeobecně good hra, ale ne všechny hry jsou good. Například, vyjmenoval bych aspoň 3 hry, které měly špatné hodnocení a staly totálně za hovno. Jo, jako, byly tam fakt jako hry, které staly totálně za hovno, ale většinou je to dobrá hra. Tak, jo, to je všechno. Hraj Fortnite. Tohle není černá mrcha, skepli jsme. Tohle je Resident Evil. Matome, víš, proč jsem ti volal? Víš, proč jsem ti volal? Chceš to vidět? Jo. No, já jsem se schoval do skřínky. A ta debilní černá mrcha mi ukradla dveře od té skřínky. Ona mi ukradla dveře. Dvakrát po sobě. Máš rád buchty. Přestaňte s těma buchtama. Já nejsem buchtič. To si běžte někam jinam. Jo. Tak rostlinky, intensify. Tohle one hit sexe. Spadáš nebo ne? Tak nepadej. Ještě chvilku. Ještě tam chvilku zůstaňte. Tak. Já jsem přežil, ale ona mi ta černá mrcha ukradla dveře. Ne, že jsem jako, neměl jsem problém s tím, že jsem umřel, ale on mi ukradl dveře a nemohl jsem se hýbat dál. Nedáš mi Disney. Máš smůlu. Chat rozhodl, máš smůlu. Takže chat, jo, tady mám papír, ve kterém jsou všechny nutné informace, které jsem si zapsal z minulého ranu. Takže potřebujeme tohle. Krátkou. Tečku a velkou a enter. Tohle otevře tady tohle. Teďka potřebujeme tohle. Dvojku. Tohle a tohle a enter. Máš rád matema? Pokud nedá dizelik, tak jo. Tak. Teďka tady vezmem tohle. Zase. Tahle sekce mi dala předtím, když jsem to... Teď tě nemám rád matema. Ale pardon, nedostali jsme se dál totiž. To je ten problém. Jaké jiné hry hraješ? Hraji hodně, já to prostě střídám, ale nejvíc teďka hraju v současnosti Dark Souls. Protože chci dohrát jedničku. Jo. A skončil jsem u Moonlight Butterfly. Tak. Tady je důvěryhodná mrtvola, které bych měl asi 100% věřit. Ale to neřešíme, tam nejdem. Máte mi YouTuber XD. Máš rád černou mrchu, máš to v názvu. Já tady se ani najdu nějakého černého animáka a pak to nazvu černou mrchou a pak mi nikdo nic nebude říkat, jo? A budete mít, a bude pokoj. Takže tak. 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 Nic tak. Tak. Já nevím, jak to funguje. Tak.
A tak, dal jsem to. A co náhledovka? Mám ji rychle změnit? Kdo je matem? Takovej chlapík, který jako tady chodí jen tak. Máš rád buchtičky s krémem? Ne, já ho mám je rád. Ale teďka už ne, už mě na ně přišla chuť. A co tady je? Já bych to chtěl kombinovat, jo. Super, brokáda mám totální zásoby. Zvednej se nebo ne? Má granát, ten chci. Nezvedej se. Ser na to, chlape. Dobré. Poslechl. Na to, jak je velký, poslouchá. To se tak jako nečeká. Tady gunpowder celou dobu? Jaká je podle toho nejhra? Jako, já nemám svoji nejhru, ale jako hru, kterou jsem nejčastěji dohrál, tak bych asi řekl, tak jako nejvíc dohranou mám nejnovější, toho nejnovějšího, ne. 2013 Tomb Raidera. Tu Laru. Viděl jsi to? Jako tohle fakt jako nebyla chyba mě, jako moje, jo? Tohle, pardon, ale nebyla to moje chyba. Já musím dropnout ten granát? Já budu muset něco dropnout. Já potřebuji totiž tady ten gunpowder. Granát nepotřebuje nikdo. Chtěl jsem ho, ale nepotřebuji. Tak, pustit. Pustím ho k vodě. Tak. Teďka musím potichu, protože tady začne sekce. Jo. Tady přesně začíná sekce s našima kamarádama. Lízalama. Mně tady ještě nefunguje elektřina. Myslím, že tady ještě nebudou, že až dojdou až potom. Teďka mi to dá tady broky na tyhle zombíky. A cože? Neprobudím. Já si nemám kapacitu. Tak na trofej teďka kašlu. A tady je? Není. Já potřebuji najít ten správný fuse box. No co to vlastně je zač? Děvčin de William, až potom, až dohrajeme tady tuhle sekci, až se bereme G-Virus, tak přijde William. Počkat, teďka potřebuji něco dropnout. Co dropnem? Ahoj Dane. Já je naseru. A nechám se hitnout. No, myslím, že to nemá cenu ani se hitovat. Proč mi stejsky napsal Thanos je frajer? Nech se ani nezvednou, zvení se. Hitni mě. Škoda nábojů. No. Já potřebuji šetřit místo. A má teďka docela dost bloků, takže dohájem. A to řeknu a vystřelím blbě. Ahoj, okej. Já jsem tě poznal, je ves toho, aniž bych viděl tvoje jméno, protože jsem si pamatuju, že jsi mě říkala, že mě nazveš Sůl. Až takovou paměť mám. Počkat, tak na co mám tady tohle? Examine. Jo, já už jsem tady tohle použil, tak na co to mám teda? Já jsem takový imbecil. Já jsem mohl mít ten heal normálně v pohodě dál. Ach jo. Nikdo se... Ty tam klidně pojď. Ale jako myslím, že teďka není zrovna dobrý čas na Despacito. Hej, ty mě neslyšíš, víš to? Hej, ty vole. Zůstaň tam, dobré. Jsi červený, osmahnutý jak rajče?
to dělá tady ten monitor, já nevím, co to dělá. Já nevím, proč mám tady na TVFce červený obličej, ale normálně jsem bílej jak stěna. Ty vole. Debile. Dělej nám room tour. Mám tady takový bordel, že to nemá ani cenu. Jo. To fakt nemá cenu tady tohle dělat. Pardon, če. Debile, to fakt fucky. Tam lež klidně. Jako nepotřebuju tě. Tak, co tady ještě máme? Další. Beru broky. Kašlu na velkou munici, beru broky. Kdo by řešil handgun, když můžeš mít broky, ty vole. Nějaký notes, ale já potřebuji tady tohle. Nejdůležitější věc teďka z celé tady z téhle sekce. Náboje, to jsou taky docela důležitá věc, ale ne tak důležitý jak tohle. Ty vole, já jsem levej. Měl jste nůž. Hlava fuč. My chceme aliena. Ten je... Co je od tebe? Já nevím, co je od tebe. My chceme Alíka. Proč všichni začali teďka říkat, že chcou Alíka, když přišel Matem a začal říkat, že chce Alíka? Proč? Matme, přestaň. Chceme to dohrát. Tohle je hnedka dohraný. Pak jdeme na Alíka. Combine. Tohle si tam schovám. Zatím. Vlastně tu tulu ani nepotřebuju, protože už tady vlastně nepotřebujeme tady tohle. Tohle tam můžu hodit, to vlastně použiju až potom na bose. Jo. Jo. Tak já teďka mám náboje navíc a teďka bych se nejradši vyhýloval, ale mám docela dost, takže to ještě nepotřebuju teďka dělat. A pak ten dis zrušíš? Teďka on je tam fakt od něj dislike, jo? Teďka to fakt Matem přišel a začal dislikeovat video. Jak ty černý Matem. Ej! Ej, tak jako klid. Zase klid, jo? Tak jako zase klid, jo? Jako všichni chtěli předtím Resident Evil, tak až se uklidní, jo? První Resident Evil, pak Alien. Pane Matem. Jste to vy? Je to ten druhý účet správnej? Já. Bude potom. Máme to za 20 minut dohraný tu hru. Ani ne. Nejlepší jenom buchtič. Neříkejte mi buchtič. Tohle je šikana, to je kyberšikana tady tohle. Tohle jako se mi nelíbí. Čak si buchtič. Ej, ty vole. Proč tady rovnou nedám ty vole fotku buchtiče? Dobře, příští stream místo mě tady bude fotka buchtiče a nikdo nebude nic říkat. Tohle je normálně, jak to funguje. Tak jo, co tam bylo? Muf, že jo? Nepřijde se, co je tady tohle, jo? Já sám si nikdy nepochopil, na co je tady tohle. Kódování, nebo co to má být zač. Easy. Jo. Však se neptám, ne? Jedničku za Alíka. Ježišmarja, za chvilku bude Alík. Vy si mi nedáte pokoj, co s Alíkem? Já se musím prvně naučit, jak zvládnout tam tu sekci, jo? Já se musím na to psychicky připravit, na tu sekci. To
Takže teďka nespamujte jedničky, já se psychicky připravím na tamtu sekci a budem hrát dál Alíka. Kolik je hodin? Však kolik je? Je teprve 9. Máme ještě tak hoďko a půl. Na streamu. Tohle má dohrám za půl hoďky. Tohle půl hoďka gameplaye a vy si stěžujete chat. Teďka jsme to zjistili, dávno jsme to viděli. Tak. Začneme blokovat ty jedničky. Slanix. Proč mi říkáte Slanix? Co jsem jako... Ty vole. Chat byl tak v klidu, než přišel matem. Proč jste tak zbláznění? Sorry. Musel jsem to udělat. Nebudeme dislikeovat tady stream, jo? Tak. Možná to zabije jak slimáky. Ej ty vole, chat, vy jste si tady sami odhlasovali. Ať tady hrajem debilní Resident Evil. Tak počkejte tu půl hoďku, než to dohrajem. A pak půjdem hrát tady normálně Aliena. To byl první plán na tenhle stream a i dokonce. Že dohrajem Resident Evil a pak Alien. Ale někteří tady psali jedničku pro to, abychom hráli Resident Evil. Takže dohrajem půl hodiny z Resident Evil a pak se vrhnem na další hru, což je ten váš Alien. Ty vole, na mě vykazuje tu jeho prdel zasránou tyhle likér debilní. Co tam je za kód? Dejte Matovi dislike. Tak. Supermanova. Hej, jako, už přestaňte s tím buchtičem. Doufám, že mě teďka neslyšel. Dobré, neřešil to. Tak to lehce řešilo. Hajzl. Rychle. Dobré. Saved. Je to Slanix. Ach jo. To prostě nemůžete vydržet. Přijmu další donate. Chceme Alíka. Chceme a Alíka a DDD. Já, Matome, já tě nemám rád. Všichni teďka se zbláznili a jsou proti mně, abychom dohráli 5 vteřin Resident Evilu. Prostě 5 debilních vteřin Resident Evilu nemůžem dohrát díky panu Matemovi, protože všichni se najednou zbláznili. Morče furt spí? Jo. To spí 24/7, takže jako to nezastihneš jako vzhůru. A není mrtvý, jo? Ty jsi tak jako řekl, že to zní jako, že je mrtvý, ale není mrtvý, jo? Věřte mi. Proč všichni píšu jedničku? 5 vteřin se nerovná 30 minut, ale od teďka jo. Jako já počítám, že 5 vteřin se rovná 30 minut. A hotovo. Tak. Ty vole.
Se tam plářijou, ne, ty vole. Běžte někam. Teď tam klidně čum na trash. Teďka bych nejradši řekl vtip. Můžeme, ne, žádný buchtič. Já nejsem buchtič, to si platete jiný stream, jo, tam si klidně běžte na Alíka. Ne, nechoďte tam. Nechoďte tam, radši ne. Tak. Jdeme umrznout. Jdeme schladit. Tady. Tu blbost, kterou potřebujeme. Tak, schladíme to. Donate. Jaký je donate? Kde donate? Kde vidím donate? Kudy přišel donate? Přes to. Dobře, můžete psát buchtiči. Ale dohrajeme toho 1100 subs? Dali jsme to? Máte přes PayPal? Počkej, ukáž. Je to tady na streamlapsech, nevidím. Nevidím to na streamlapsech, musíme počkat chvilku. Než se to objeví. Jako nevidím zatím tady žádný donate. Nevím, jestli se jedná o skem nebo ne. Já se potom podívám. Já se podívám schválně. Možná je to nejenom na stránkách. Udělám to pro ten Matemask kontrolu to rychle. Login. Dále, něco se stalo. Něco se pokazilo. Tady už tohle bylo. Já fakt tady... Já fakt tady nevidím žádný. Tady maximálně tady tenhle. Ten poslední odhnel. On se neodeslal, jo? Dobré. Už jsem myslel, že je to na mé straně, tak jo. Ty, už jsem si myslel, že to, se ta mrtva pohybuje. A ten trolí. Je. Dobře, už tam přišel. Smutný matem. Jako kdybych to nečetl, tak bych nerozuměl, tak bych rozuměl úplný hovno. Protože to je všechno velkým a nedává to s... To píči, co tady děláš? Co tady děláš? Hej, tak jako... Co tady dělá? Co tady má dělat? Nemá tady být. Ty chlap jako se zbláznil, jako poruší zákony hry. A díky smutný matemes za donate. A bude Alík za 20 minut. Možná deal. Uvidíme. Ale fakt bude. Bude za chvilku. Tady jen seberem tohle, přejdeme na druhou stranu, seberem virus. A to je vlastně konec tady téhle sekce, pokud bude jenom pozbeto. A další pozbeto. A je konec hry. Takhle rychlá ta hra je. Tak, ještě že hoří jo. Ukaž svoji kočku plus. Kočka je někde pryč, ona leží na posteli. Teďka necháme kočku. Přijdu ještě dneska. Bude Alík. Bude Alík. Neboj. Tak. Tady ležte na zemi, klidu. Klid. A se kolom down, jo? Stouhneme si do ringu. Elkis, I versus Logan Paul. Be like, jo? Já jsem bez EU. Jo? Já mám bez EU, ty vole. Tak na to ti jebu. Čurák, kde to ní? Velký. Všichni na ní seru. Co tady? Kudy to jdeš?
beru to šupem. Les. Sumo na Queplay. Ne, Sumka, nechoď. Nechoď, Sumka, nemáš čas. On jde. Ty jsi tam běž? Mě to strhlo i ten předchozí donate. Refund. Jak? Co? Co se stalo? Jak je, co se stalo s donatem? Pojď ti to... Ale jako já jsem žádný prach nedostal. To si zaplatil Streamlabsům donate. Tak max. Já ti to potom pošlu zpátky po streamu, neboj. Budu hodný. Tak. Rychle to savenu. Kolik ti poslal matem? Poslal mi 20, takže možná, takže... Nevím, co se s tím stalo předtím. Zachráním ho po streamu. Po streamu půjdem na TSK a zachráním mu. Zase ho zachráním, ty vole. Jo. To jsem rád, že ráda chodíš na moje streamy. Tak. Teď už vlastně budou jenom dva posvětly. To je konec hry. Teď už je fakt jako... Teď už je fakt jenom endgame sekce. A pak vlastně ještě bude třetí, který je vlastně druhé, k druhému konci kampaně. Ta jako ne druhému konci, jako když to dohráte po druhé. Další přezdívku. Už prosím, ne. Plznou. Já už zase klid, jo. Jo, tohle kazeta, to si klidně vezmu. To už fakt nemusíme řešit. To už jsou fakt jako... Takový ty věci, jak třeba vzniklo tady... Jak vznikl právě William, jak se to vlastně všechno posralo, jak se dostal vlastně virus na povrch a tak. A to nepotřebujeme fakt jako teďka řešit. Donate? Jo. Dej už toho Alíka. Dej už toho Alíka. Ne. Dohrajem endgame, tady endgame bude. Po endgameu se vrhnem. Nemyslím opravdu, pak vyhrát za Claire, to dáme někdy příště, to dáme, když bude vycházet ještě předtím, než bude vycházet DLCčko, tak dáme Claire. DLCčka budou 15. na Valentína, takže potom dáme Claire. Díky. Něco nečekaného, vtipného. Tak to se těšte na Harry Pottera. Mám video, točil jsem video z Harry Pottera, nejspíš vyjde ve středu. Ale ne jen tak z nějakého Harry Pottera. Pokud máte rádi překvapení, tak tam to bude fakt super. Už na Instagramu jsem teasoval lehce na to video. Ale tady vezmu sample. To nebylo moc easy jako Leona, ale klid, jo. Tak. A teďka začne bouchat facilitka, ale my teďka máme... Dobře, popřeju ti k nároskám. Ale až 24.2. Říkáš Vinde, protože Vinde. Enrico, díky za odběr. Tak se takovýhle vtipy, jako... Nymphis is back. Tady už je fakt, má už tu ruku velkou, William. Tohle je jeho vlastně poslední stádium. A mě nebaví ta cutscéna. Já vám řeknu, co se tady stane. Nazvala ho Williamem, poslala ho dolů, William jí hitnul. A řekla tady Leonovi, že vlastně Ada... Ta ženská, co tady vlastně pomáháme, tak je vlastně mercenary.
a že jim vlastně nemáme věřit. Jediná věc, kterou jsme se tady dozvěděli. Tady máme sprejík a tady máme nějaký náboje. Máme strašně moc nábojů, ale strašně moc. Ale, jebu na tebe. Na tebe sere pes, chlape. Tak, další náboje. Jak se měj zatím. Propouštím tě tady odsud. Tak, tohle tady vezmeme. Já se furt snažím uhýbat mezerníkem jak v, Resident Evil. Jak se to jmenuje, Dark Souls. Ne, tohle si vezmeme, přebijem tohle. Vedem za chvilku umře. Nebojte se. Zase nemáš buchtičky s krémem, nemám buchtičky s krémem. Kdy po mně neházel ty jeho zesraný krabice. Ale už běž do háje, už běž do prdele. On mi takovýho vypínáka dává. Kolik hodně vyjde? Co vyjde? Video? Ještě nevím. Někdy ve středu. Až to dodělám. Už za chvilku bude hotový, dneska přes půlnoc asi ho stříhám, takže bude v pohodě. Jedno oko už je fuč. Tak. Bereme tady flashbang. Ten si připravíme. Jo, teďka házíme. Házíme flashbang. Musím to házet na něj. Musí to na něj padat ty bedny. Čet, to dáme. Jo, další část je fuč. Další je fuč. Ještě něco. Kolik těch očí máš ještě? Už tě nás těla okama lidi do prdele jako. Prostě jsi slepý. Dvě ruce, čtyři ruce. Jsi Grievous nebo co? Já už nemám další healing. Už nikam. Aha. Jak bude slepej. A má ještě oči na hlavě. Jeho zadní oko už je. Budeš to brát? Tak, na. Ty vole, už fakt cípni. On má tak strašně málo, pokud mě zabil teďka, tak bych se tak strašně nasral. Čet, teďka mi držte palce. Jo, pokusím se trefit do toho ramena. Ne. Pojď. Co s tebou je? To je třetí. No vlastně. To si najeb. Pojeb se. Žádný klid bude a lík. Jak dlouho budeš streamovat? Jsem nebral, jak vypadá, že jsem bezbrejný. Jsem slepý. Já sama sebe nevidím. Ty vole, už to vypadalo, že jsem ho porazil. Ale nějak jsem nevypočítal to, že tady, že mě, jako na mě vytáhne tady tenhle sloup. Když jsem ho předtím porážil, tak jsem ho dal ty vole bez tady tohohle sloupu. Z toho předtím, než na mě vytáhl jeho zesranej sloup, ty vole.
Tak já rychle spray. Usmaž ho. Ještě nebudem čas, jako není čas na smažení. Teďka prvně se vyhýlu tady tímhle. Tak měl rezistanci. Klidně může teďka hitnout, protože jsem rezistentní vůči jemu. Další oko, puč. Kolik ještě chceš? No se mám totálně nasolit do jeho očí, hlavně na tom, na zádech. Teďka. Jo. Teďka vytáhne jeho přední oči. Tak. Teďka musíme rychle sebrat mak. Kde jsou mak náboje tady? Tady tyhle musíme sebrat. A flashbang. Má ten tu ještě někde je. 100% tady číhla. Na aliena. Jo? Jo, máš problém? Já prostě se neumím těm enemákům vyhýbat. Já jsem takový slab, když se prostě neumím vyhnout. Tak jo. Ne. Kašlu na tebe. Rychle spray. Nepřebíjej. Hoď to do něj. Tak. Další. Ještě něco? Ještě zadní. Tyvo, kolik ještě chce? Kolik to ještě chce? Tak jo, čet, teďka je čas na krytí. Teďka je čas na krytí, jinak mě slepne. Už? Nice. Tak jo, dali jsme to. GG chat, GG. Temíček nemá slov. My to dohrajeme do kdy. Ještě to stihnem. To stihnem fakt. Tak jo, vezme si tady loot. To je ho, co nám teďka jde, protože budem muset zabít ještě. Ještě nebude Alík, ještě musíme zabít dva bose, který musíme zabít asi v 10 minutách hry. Teďka máme 10 minut do konce hry, jako do normálního konce hry, ale jakož hrajeme druhý run, takže tam bude ještě speciální konec, který je asi tak 2 minuty dlouhý. Takže jako dohrajeme to tak za 12 minut. Pak můžeme říct velký GG a Resident Evil 7 je vlastně to stejný, akorát jsem se jedná o jinou biozbraň. Tam to je vlastně T-Virus, myslím, že? Jo, tam je, myslím, že... Nebo G. Myslím, že tam je právě ten G. Tady je právě T a tam je G. A G-Virus je právě ten... A tam je babička, tam je to, tam je ta Evelyn. A to je ta biozbraň, která se tam mění. Teď jen GG a pak velký GG, no. Tady tahle umře, tady tahle nás nechá. A myslím, že teďka už ty skace nebudem skipovat, protože to nemá smysl to tady řešit ten příběh, protože se nikoho to nezajímá. Kdokoliv má zájem o příběh, tak si běžte někam jinam. Tady to jedem na gameplay. Tady nám umře ta Ada. Jakože umře, jako v uvozovkách, jo. Jakože spadne, jo. Řekne, co se tak stane, jo.
Tahle jako takhle teď spadne a teďka to nejde na čas, jo? Takže jedem normálně, spěcháme. Aspoň něco pozitivního. Ne, to je zase pozitivní věc, když je v matem fuč, jo. Zase nebudem tak zlý, no čet. A teďka přemýšlím. A pokud nenajdu cestu, tak je jediný, co mám, tak je plamenomet a pistolka. On je zlej na čet, ale my taky nemusíme být na něj zase tak zlý, jo. Jo, teďka bude Mr. X. Jo. Teďka ještě si pokecáme tady s Claire. S tou stejně ztratíme signál, takže to nepotřebujeme vidět. Ano. Ano, jsem zlej takhle, že prostě ani tohle vám nedám. Ale prostě hotovo. Hotovo, domluvil jsem. Save nám hru. Co tady ještě potřebuju? Vezmu si flash grenade. Co se ještě můžu vzít? Nic. Proč ten čas? Protože to vybuchuje tady ta základna. A my musíme zdrhnout do toho času. A většinou každý člověk to stíhá tu hru, dohrát ten čas. A panové rostlinky tady začínají srát tady v tenhle moment. Jsou ti největší sráči téhle hry. Oni dávají one hit. Tak. Rostlinka, tu beru. Akorát nám jiný herb. Nemůžu kombit. Vážná hudba. Jako jede docela vážná hudba. Taková akční. To nestihnu. Stihnu to. To stihnu. Tady teďka naběhne pan Mr. X. Přesně takhle. Není to joke. Hele, nemáš smůlu. Tak. Tady jenom proběhnem. Run. Ahoj, Tomko. Tak. Tady nemusíme nic dělat. Tady jen kacena zbytečná zase, ale to nechci skipovat, tady chceme vidět, jak vybuchne pan X. Co je s pan Tomka další? Šedý Thanos. Nechte ho. To je tady ho právník. Teď jsme udělali invazi jako do tadyho továrny na figurky. A teďka právě z toho jsme tady dali destrukci, prostě jsme ukradli tajný recept na tadyho figurky. A teď se nás prostě snaží dostat tadyho právník. Tohle prostě lore téhle hry. My jsme neukradli žádný virus, jo. To je všechno lež, jo. Já jsem vám lhal. My jsme vlastně doopravdy kradli tadyho figurky. To je jeho jako recept na to. Ty plány. Ale máte naši. Teď zase se ohlásí matem, že je tady. Solo Dixie? Já nejsem Solo Dix. Máš rád jméno Buchtič? Ne, ale rád jméno Buchtič. Alík bude po 7 minutách hry. Tohle je final boss. Tady ho právník s velkou ohnivou rukou. Ty nejsi Slodix? Já nejsem Slodix. O. Oh. To je ještě víc dramatická hudba. Tady ho právník je prostě poslední boss fight.
Člověk by čekal tadyho, že tady bude prostě poslední boss fight. A co ty víš, co když se vrátí jako mutant? Tadyho prostě tady. Hej ty vole, přestaň. Hej vole, jako přestaň, jo? To na nás právě kamení. Víš to? To by to asi nevadí, co? Jenom 6 minut zbývá. Už prosím, seď. Prosím. Už potřebuji raketomet. Jsi hnusnej. OK. Ještě tě kecáš. Ty vole, přestaň, stop. To není žádný skurvený Dark Souls, tady nemůžeš dělat tady tyhle move. A tě bolí srdce už. Já jsem proti tomu byl svůj úplný andílek. Opravdu. A nevím, jak to teďka si mám jako vyložit. Aha. Mě dal na one hit. On mě dal fakt na one hit, jo? Myslíte to vážně? Já se nevzdávám, jako, já fakt jako tady tohle musím dohrát už. Kašnu na tvojí akční příchod. Mně stačí tvůj akční souboj. Tak pojď, čuráku. Ty vole, Helen, nekam to běžíš? Vzal jsem si ten herb? Jo, mám herb. A asi třeba nepamatuju, že když jsem to hrál poprvé, tak jsem neměl tolik munice v celé hře, ty vole. Kolik mám teďka na tu zbraň? 154, prostě na pistoli. Na tu nejvíc slabou zbraň ve hře. Ale i tak prostě je to docela dost, jako. Prostě na debilní pistoli, tolik nábojů. Hej, ostříhej si nechty a pak můžeš bojovat, jo? Hajzle. A už na tebe seru. Tak šup. Počkat, ne. Ne, to si až prdel, mě to changelo mod. Mě to changelo mod po dvou smrtích. Já si ta hra prdel. Tak teďka to bude easy, jako jak svině. To není jak tady hnusný, to je tady ho právní. Nezdávej se. Já za to nemůžu, jako mi to hodilo, jako... Mě to hodilo assistiv moc, nevím proč, jako. Tohle je moment, ty jako nenávidím Resident Evil, prostě mi to řekne. Hej, já ti hodím jako assist, jo. Jsi slabko, nedáš to na podruhé, tak jsi slabko, jo. Na srsi, tady máš assistiv moc. A dohraj to takhle, hajzle. Takhle funguje prostě nějak Resident Evil. Takže teďka hraju tak kokot na assisted, takže nejvíc easy mod. A stydím se lehce. A myslím, že mě teďka aspoň nemůže napodnout v tomhle modu.
že tady v tomhle modu nedělá ten nabodávací útok. Chtěl by to granát. Teďka na mě spadlo málem šutr. Pokud by si tohle počítalo jako dev, tak bych to... Chtěl by to RPG. Počkej chvilku. Za chvilku přijde RPG. Tak na 5. minutě. Jak se tak jako otočil jako naštvaně jako, kde seš ty hajzle? Já budu streamovat víc. Já jsem si včera dával day off, protože mi bylo blbě. Ale dneska už mi je fakt dobře. Proto si na sebe pouštím to studené okno. Teďka jsem to zjistil a celou dobu si tady větrám vlastně. Tak se na tom fajn. Tak to je dobrý. Tak to je fajn. Už prosím, přijeď. Co na tom nechápeš, prostě jebnout sem to debilní RPGčko. Už vybuchne ten boss. No, už by mohlo sjet jako to RPGčko semka. Jako nebráním tomu. Je. Opravdu hra. Já jsem to potom psal tady jako do komentářů od minulého streamu. Tak jo, poslední dry. Tak, to vezmu plamenovat, čurá. Nevím jako, proč ti hoří ruka, ale teďka hoříš celý. Hlavně ti nezhoří ty kalhoty, prosím. To tady nepotřebujem vidět na streamu. Ryb buchtič. Přestaňte s tím buchtičem. Ty zrovna jíš popcorn. Při takové akční scéně je to nejvíc potřeba. Ty vole. Už mi dej pokoj. Pravníku, já jsem ti neukradl žádnou postavičku, jo? Tadyho postavička je pouze tadyho. Budu dodržovat ty pravidla, nechy mě. Ty vole. Kámen debilní. Já ty kameny tady musím nechat hlavně. Teďka tady? Tenhle? Tak jsem paknul ty vole. Tak ještě ten druhý kámen musím zablokovat. To jsou moje savey vlastně ty kameny. Můžu to tak říct, protože oni mi zachránili doslova ty vole všechno. Vidíte, jak mi to savelo, ty vole? Už, prosím. Ty vole, jsme od toho asi tak 13 sekund. Asi 13 sekund. Na 5. minutě by mohl přijít. Tak nepřišel. Síla přátelství, tady nefunguje síla přátelství, na tohle ne. Už jede. Tak jsme dohráli. Teď už skončila hra, ty vole, ty chlapy ze strany. Teď už jsi mrtvý, ty čuráku. Oh yeah. Tohle je to, co jsem potřeboval. Ještě mě zabije, ne? Jak si totálně nasradený teďka zabilo.
Tak. Tak. Už je ryb. Už je v rybu. Dali jsme to. Možná se ještě vrátí. Možná se ještě vrátí. Ne, už se... Nevrátí se v této podobě, to vás uklidním, jo? Ty jsi do školy, co? Já nechodím do teďka do školy, teďka je volno. Teda aspoň já mám volno. Jsou jarňáky přece jenom. Tak jo, teďka odjedem. Tak. No, co je? Dohráli jsme. Teda vlastně ještě lehce. Nahrál jsem nový dech. Pane Matyáši Kajumi, vy jste nahrál další TikTok. Pan Matyáš Kajumi nahrál další... Proč? Proč? Je čas stopnout, tyhle. Ale potkáme Claire, ty vole, to se usmívá, tyhle facial animace na 100. To je fakt facial animace na 100. A teďka, boom, dveře se otevřou. To je pan tady jeho právník, doufám, že to tam pustí teďka. Pokud mě to tam nepustí? Mě to tam nepustilo? WTF? Wait what? Chat? Nevím. Nepustilo mě to tam, takže si nezažijem poslední fight. Takže jdeme na Alíka. Vidíte, já jsem to dohrál docela brzo. Za dost dobrý čas. Alík. Dobře, jdu připravit Alíka. Celý stream je, už jsem fakt zmatený jako z vás, jako. Musím to fakt říct, že občas jako matete chat. Občas fakt matete chat. Chvilku říkáte, jo. Jo, jako, zahrajem si Resident Evil. Bude to sranda. Zahraj to Soldix, si dohraj to. Přijde matem. Hej, tak nehraj to. Jdeme na Alíka. Jo. Jdeme na Alíka, i hned. Já zatím refundnu z Matemovi ty prachy, těch 20 korun. PayPal. Takže... Přijatá platba Matem 20 korun. Další. Počkej, kde se to posílá? Souhran. Ne, převez peníze, jsem to měl kliknout, já vím. Převez peníze. No počkej, poslat platbu. Tak. Ještě chvilku počkejte, že já pošlu ty prachy. Tady. Možná jak teďka posíláme teďka Matomovi, tak tam už nebude, jo. Tak. Poslat. Tak. A teďka se nezeptáme našeho hodného kamaráda. Hraješ Mortal Kombat? Ne, nehraju Mortal Kombat. Ani s Matem, ne. Já mám Mortal Kombat, ale nikdy jsem ho nezapnul. Já jsem vždycky hrál Injustice jedničku. A to byla jediná fightící hra, kterou jsem kdy na kompu, na tomhle kompu hrál. Kopíruješ? Koho kopíruji? Sebe, ne?
Máš tam ty prachy? Jo, máš to? Máš to. Dobře. Mám Outlast. Je zde i jedno video z Outlastu na mém kanále, jo. A stojí lehce za hovno, ale s tím Edisem jsem si dal docela práce. Jaká otázka? A jestli bude řekni otázku. Soldexy, kopíruj Soldexa. Kámo, máte mě. Máte mě. Já kopíruj Soldexa celou dobu. Já nejsem Soldex. Já nejsem Soldex, já kopíruj celou dobu Soldexa. Já vypadám jak on, já se chovám jak on, mám stejný počítač jak on, mám stejný pokoj jak on, mám všechno, bydlím ve stejné lokaci jak on, abych prostě kopíroval jeho. Prostě já jsem totální kopírák, já jsem totálně fake. Okamžitě o co vypadněte, jo? Ne, dělám si prdel, jo? Pokud to nikdo nepochopil. Zavolej Aleše. On proč bral... Hej, proč bral sebou ten hasičák? On je hasič? On je hasič? Počkat, on je hasič? Proč je alien hasič? Kamo, Alík je hasič? Alíku. Černý hasič. Kamo, ty vole, on je fakt hasič. On má normálně hasící přístroj u sebe. Kamo, on... Prostě... To byla jeho stanice, on se ji celou snaží opravit. A jenom prostě všichni, co tady byli, tak jsou ti zlí. Prostě on to tady jen opravuje. A my jsme ti zlí. Našel si na Jobs.cz práci. Jo, on je dobrovolný hasič. Zkusím ho, mám ho zavolat nějakým způsobem, abychom viděli jeho hasící přístroj. Tady mám světlici u sebe. Jestli chceš Matyáši, tak můžeš jít pryč. Je to na tobě, já ti tady nedržím. Už nemá hasičák? To už dohasil. Jsem dobrý. Kamo, já jsem chtěl vidět jenom jeho hasičák, on ho oddělal, ty vole. On oddělal jeho hasičák, ty vole, pan hasič, ty vole, alien. Už dohasil, dohasil. Kamo, ale ty vole, jak ten hasicí stroj, ty vole, vlekl? Jakože cože, ty vole? 7.02 a rychle do skřínky naší oblíbené. Oho. Slyšíte ho? Já taky. Že jako jste nějaký překvapení, že ho slyšíte, když tady stojí těsně vedle nás. Neviděl mě, já teď žubu, nic netuší. Neutíkám, neutíkám. Vidíš, totálně čisto, on mě neviděl. Kamo, věř mi, on mě fakt neviděl. On nic netušit. Proč kopíruji Markiplayera? Zařad dvojku a běžím. Nepotřebuji běžet, koukám, tam není. Je, ale... On nic netuší. Otázka pro Soldex, jak jo? Projde nebo ne? Já chci do své skřínky. Já, jako já nemám teďka přístup do své skřínky, já se stěžuju. Ty vole, ty debil. Jak tam jde? A jako...
to, že jako 2 hodiny zpátky vydal Resident Evil, znamená, že já kopíru Markiplayera. OK, nemůžu vydat nemůžu streamovat stejnou hru, jako vydal Markiplier. OK. Tak já se cítím jako kopírák světovej, ty vole. Kamo, on tam zase seděl v té skřínce, nebo co to bylo? Ej kamo, co? Hej, ten alien, ty vole, co to je za rozbitou hru? Kamo, on tam buď to seděl v té skřínce. Kamo, tohle... Kamo, ty vole... Funguje tady konzola? Nevím. Jak se tady zapíná konzole v téhle hře? My si zapnul nejradši noclip. Schválně, zkusíme si teďka dát nízkou úroveň, jo? Abychom byli jak matem. Ano, hrál jsem to celou dobu na médium, kokocko. Takže neříkej, že jsi lepší než já. Že shut the fuck up, matme. A jo? Tak jo. 1702. Ahoj. Creeper Stalking Stick. Nevím, co je to za jméno, ale... Není to zajímavě. Ty vole Alik, ty vole. Schválně zkusíme tam vlíct, teďka mi klesají FPSka, tyhle Alik, ty vole si koupil FPS, ty vole. FPS Stealer, ty vole. A krade FPSka. Kamo, ty vole, co to je? Co to je? Hej, jsem jenom já tak světovaný? A nebo se to všem tak seká? Tf? Já mám tady... Já mám tady v té skřínce mám 27 FPS. Kámo, co se tady děje v té hře? Kámo, já nevím, jestli jako hra se jebla jako do hlavy, nebo... To se pokazilo, ale... Prostě mi začala hrát jet. Jak se má moje morče? Dobře. Dobře se má. Kámo, what the fuck? Co se stalo s tou hrou? I ta hra se rozbila. Já jsem si dal obtížnost jinou a ta hra se rozbila prostě. Co se stalo? Zase? Zorné pole, to nepotřebuji řešit. Řekni, jestli můžu jít spát. Klidně můžeš jít spát, jako já ti to nehlídám nějak. A když snědl FPSka, jako... Mám, já si zkusím... Já se tam dostanu s těma FPSkama. Ty vole, Alík, seru na něj, ty vole. Pojedu 25 FPS, ty vole, jízdu. A to se seká jenom mě, ty vole, na tom... V tom OBSku to jde totálně plynule. No, jo? No, už ne. Tf, co to je? Co se to s tou hrou děje? A už mám zase normálně FPS. Tam prostě... A lík, jak jsme tam asi strávili tolik času. Tak jako prostě jsme už prostě strávili tolik času, že už prostě... Že už to tam prostě žere ty FPSka. Ale aspoň mám další save, to je dobrý, to aspoň beru. Pamatuje se někdo ty místnosti, kam mám jít? Bečka, kam mám jít do těch místností? Já si to fakt nepamatuju. Ty vole, kam mám jít? Prohlédl jsem si vůbec tu ceduli teďka. Ne, neprohlédl. Jo, prohlédl. Teďka vidím záznam. Je to ten správný záznam. Takže A29 a A26. A C něco. Tak.
Já mám pocit, že jak to hrajeme na tu nižší úroveň, na tu nižší obtížnost, tak je to nějaký jednodušší. Čurák! Jenom to řeknu, už tam jde. Popišetním začínám si písmena na N. Kamo. Negramotný. On je negramotný. Tak se mě Tomko. On je negramotný. Matme, on je negramotný, prostě. Nejlepší, není nejlepší. Jako kdybychom psali na hovno dohromady, tak bych řekl na hovno, ale... Já nevím, co tím chtěl říct pro zrovna na N. Jako nějaký rasista, nebo... Kamo, já to nedávám. Co nedáváš? Máš deprese? To se stává. Já mám na to like. Zap se. To je ryb. Zap se. Za 1000 followerů na TikToku se zabí. Natoč z toho TikTok normálně. Tak jako Nel, zrovna ty asi nejsiš alien, ne? Nebo snad jo? No, nějakýho dalšího aliena tady potvrzeno? Máme ho tady? Na... To tady nemůžete psát jako... My tady nejsme takový jako... My nejsme Aríci, jo? Nejsme Aríci, takže máte smůlu. Tak jo. Já bych asi šel teďka. On je tak blbej teďka na tom easy. Že to je fucking easy tohle, ta hra. Nežte si pro jistotu vlazu semka pod postel, je tady nějaký loot? Ne. Takže co v místě, jo? Tady v 28 není. Ta 20, ne 28, 20, 29. Takže bude tady ve 26. 28, 27, 26, jo. Tady bude. Pokud ne, tak bude muset jít do C-čka a to nevím, kde je. Tak tady je A29. Jo, tady je. Pane doktor. Máme vaši kartu. Nevím, co s ním pomůžu. Možná tak maximálně přivolám. Vrát se k doktorovi. Okay, podle to je nejhra. Jako, stále tak jako říkám to Dark Souls, jako. Dark Souls je taková jako sranda a zároveň občas challenge jak svině. Prostě Dark Souls série, nebo Souls hry prostě celkově. Nevím, která celá Souls hra jako nejlepší Souls hru jako neumím říct. Jako to bych možná řekl, Bloodborne, anebo ten Sekiro, to vypadá teďka dobře, jako. Si to nevyšlo, už je to moje nejoblíbenější hra, jo. Sekiro Shadows Die Twice. Vypadá to dobře. Já ho můžu to prohledat, jo? OK, no. Taky beru. Tak jo. TikTok, jak se Soulik zabije. Hraješ se mnou, Tiku? Hrál jsem to párkrát, jsem si to zahrál. Ale... Nemám na tom nahraný moc hodin. Je tam vlevo. Jaký je tvůj nejoblíbenější film? Film? Avengers? Infinity War?
best film ever. To je fakt best film, ty vole. A nebo spíš jako, mě spíš bavil ten Spider-Man. Jako, Avengers jako totálně, ale jako Spider-Man byl taky dobrý. Já prostě se koukám na ty Marvelovky. To je jako v současnosti jako, buď to se jako teďka mám rozkoukané jako to, jo, ale nebude to podle mě nejlepší film pro mě. A novýho Spider-Mana, to se tak strašně těším. Jak je na Endgame, na Avengers, tak i na novýho Spider-Mana, který bude i v Česku tady se odehrávat. Takže totálně, pecička. Svět Alíka. Až potom, až se dostaneme k Sivu. Tak teďka ne. Nedovede Spider-Man až od jedné po... myslíš jako toho starého Spider-Mana z Pizza Time? Vyzní už. Dáme mu ještě minutku. Ještě minutku. Tu to už je 10? To hrajeme tak už dlouho? Já už jsem to říkal, Dark Souls. Prostě Dark Souls, celá Dark Souls série je podle mě nejhra. Všechny jsou hry. 3 hodiny už streamu, no, už jedu 3 hodiny. Taky se tak cítím, ale naštěstí má tady zimu teďka. Klid? Baví tě tak dlouho streamovat? Dokud je chat normální? Baví. Měl jsem chuť přestat streamovat, když začal být chat toxický u Resident Evilu. Tak to se pojeb. Tak to mě pojeb, bro. Tohle byl tak... tohle byl tak such close encounter. Ale možná na té nižší obtížnosti jako takhle jako slepější, nebo já nevím co. Možná ne, aspoň tak, možná je aspoň víc férovější, než když na mě skočí ze skřínky. Jako přijde mi to jako víc férovější, když takhle jako bude se takhle chovat. Počkej, se to mohlo vzít tudma, jo? Já se to mohlo vzít tudma. To mi nikdo neřekl. Na co jsi přišel? O to, že už jsem konečně sehnal kartu, mám uloženo a snažím se dojít zpátky. Já se pokusím teďka schovat do skřínky. Do té z naší oblíbené skřínky. Pokud přijdem o naše koule, že nám je tam pan alien vlastně, takže postav nemá koule. A to je jedno. Pokud teďka přijdeme o dvířka, tak na to kašu a nelezu do té skřínky už nikde. Tohle je prostě moje oblíbená skřínka. Ale nakupu skříněk. On nenakupuje skřínky, kde mi aspoň platilo jako za toho, jo? Ale on prostě mi přijde sebrat, prostě on mi ukradne tady tyhle dvířka. Já si s tím okraden prostě vždycky. Pojď vy, kolik lidí tak teďka kouká na stream? Au. Napište mi, kolik lidí kouká. 22? Cože? Tak to tyhle, tak to jedem. Pojď vy, Matome, seš tady stále? Pokud se nám stane ten bug, tak si koukej.
On jde. Tak jo. Skřínka fuč, dvířka fuč. Budou. Tak jo, uzavíráme sásky. Umřem normálně, nebo to rypnou skřínku do dvířka. A lík. On nás zase slyšel říct a lík. Zkus se hybnout. Takhle se hybnout? Takhle myslíš? Oh yeah. Pak jdeme. Kudy to můžeme vzít? To mi tam normálně vezmeme přes střed. On duty, doktor. To neřešíme. Vodkou jsem kdysi jsem mě do toho dokonce tata donutil, abych to hrál. To se mi nelíbí, ten text. Tak jo. Můžu už sevnout? Je to safe to safe. Už to není safe to safe. Do prdele. Dobrý, leze tam, takže můžeme jít tude. Kudy se to odchází pryč? Tude. Takže když prolezu tím houlem, tak se tam dostanu. Či bychom to dali, ty vole? Mám PlayStation. A hrál jsem někdy Ghost Recon. Hraju Ghost Recon. Mám to koupený. Hraju to. Je tak doktor. Dali jsme to. Damn you, Coleman. You knew that thing was here. Now that's unfair. I thought it might be there. There's a difference. Now the passcode. 1702, okay? Now let's get down to the dispensary. Můžeš to zavřít, prosím? Zasnout to? Zavřít? Jo, ten týpek je takový smrdík. Teďka na ně skočí ten alien, ne? There. I'll collect my things and we can leave. To je ten výtah? Nebo co výtah? Jak to, že neskočil, ty vole, to bych ještě... Jo. Tak přišel. Seď výtahem. Aha, tady tímhle výtahem. Tak ho tam necháme. Chat? Teďka zamachruju. Dali jsme tady tuhle část. My jsme to dali. Kam se hrabe matem? No matem, kam se hrabeš, no? I přes zalagovanýho aliena jsem to zvládl. Tak ahoj. Jak tak ahoj, to už končíme? Vložit ru, okamžitě. Nejvíc důležitá věc teďka. Ano. Tak, baterie do...
Jo, už jsem to pochopil. Jsi říkal, proč se to jmenuje baterie do baterky. Už tady nemůže. Může. Oh, co to je? Omračovací úšek. Proč to je seklý ve dveřích? Jo, tak se měj. Kdo to sekal do dveří, ty vole? To těžil v dveřech Minecraftu, ty vole, nebo co, ty vole? Řekl jsem tolikrát, ty vole, že to ani není možný. Tak. Odspát, to nepotřebuju, použiju terminál. Tak já. A týpek byl docela hajzl. Chladící systém aktivovat. Já nevím, jestli je to zrovna dobrá věc, kterou dělat, ale... Urgentní. Necháme to tady už ten komp. A tady chybí jedno chlazení. A jak to sehnat? Tady jak má to schladím, tak to můžu jít, co? Jo. A máme tady tohle. Jo? Až tady dobrý jsou moje streamy? Tak jo. Berem tady. Rychle vložíme. Tam se to schladí. Potkáme tam nějaký druh nového mimozemšťana, chat, nebo ne? Teďka takového, jako nějakého jiného alzáka, jestli potkáme, nebo ne. Já to už se vlastně tady lutilo. Tady něco. Jak super. Super znamená co, že potkáme nový druh mimozemšťana, nebo ne? Omračíš androida, to jsem pochopil už. To už jsem zvládl. Počkej, kam mám vlastně jít? Najdi lékárničku. To fakt, kde je lékárnička? Wait, kde? Lékárničko? Samuels, there's a Dr. Lingard, senior medical officer. Should be able to find out where they're keeping everything in her office. Počka. Jaký zase office? Ježišmarja, je to opatrovíš, co? Že to opatrovíš. Tady to je. Cože, co je to za patro? Vezmu do random ventilace, možná tady vede cesta. Jo, vede. Jsem to říkal. Jsem dobrý. Dobrý soundtrack, který něco hraje. Kde? My si potkáme Alzáka, chceš od něj tablet, jo? Já nevím, jestli zrovna tady bude Alzák. Jestli tady tenhle zrovna rozdává tablety, ten to možná bere spíš. Já se na chvilku schovám. Tady někdo má fotky, ty vole. Do kolika bude stream? Asi do půl. Ještě 15 minut. Dostáváme daleko teďka v Alienově. Dostali jsme se dál než celkově v těch dvou hodinách, jak jsme hráli. Tak jo, bude tady Alien nebo ne?
Ty vole. Já teďka vůbec nemluvím. Mám rád svoje fanoušky. Mám. Ale mám rád chat. Jo. Teď jsem vám to řekl. Dojal jsem vás, co? Bude záznam. Tady najdeš Molotov. Kde? Už ho chci. Ty vole. Asi semka přijde, co teďka? Jak jsem to říkal. Tak. Já si nemám zítra školu. Já mám celý týden volno. Až vzadu. Kde vzadu? Jako Molotov. Dobrý. Ještě a jen. To kdyby byl vzadu, tak by mi to docela nefandilo. To bych klidně šel, ale teďka tady asi je. Vlastně skřínka, no. Doufám, že tohle neokradne. Tak. Ty vole. Ne, neroztříkaj, ty vole, ne, nezničí, ty vole, neroztříká. Proč jsem říkal neroztříká? Neroztříská, ty vole. Ne, ne, do 23, opravdu ne, ty vole. To už je moc, 4 hodiny, jste se zbláznili, čet. Až zítra. Za chvilku vyndem. Je 10:45. Já vím, o půl skončíme. Tady to asi neuhasím, co? Kudy to můžu obejít? Nemusím projít. Aha, to jsem musel projít tady do kompu. Vtečel komp, aha. Teď se posere. Tohle. Alien schopný z čeho? Ty vole všeho. On zvládne cokoliv alien. On to klidně ani může rozstříkat, ty vole. Si vyhodní ten svůj ocásek. This is Lingard. The senior medical officer of Sevastopol Station. I want to... Jak je to mít tak moc fanoušku, je to dobrý? Je to dobrý. Patient Zero? To je ten, to je to DLCčko do Hitmana, ne? Jo, to je Hitmanový DLC. Jak se nemáte na TikToku? Matemvov. Matemvov, jako vždycky, jako všude. Mohu moda? Víš, že když dám někomu moda, tak ostatní začnou stěžovat, že mají moda. Když tak postrní mu tady zůstaň a napiš mi, až tady nikdo nebude. Tak napiš a já ti dám moda, jo? Či tohle? Nenáláka? Tohle nenáláka aliena, stál tady za dveřma. Vylezl semka. Nenáláká ho. Tak teďka mě odjevalo. Víme, že nás máš rád. Já vás mám rád, čet. Kámo, ten alien, co to bylo? Co to bylo, jako teďka? Kam mám jít teďka? Ježišmarja, kde zase operační sál a najdi lékárničku. Ty vole. Kde všude mám jít? Ještě ty mám províst operace. Tak jo. To je naposled, co tady dělám tady někde. V lékárně, ty vole pracovnice. Ta pracovníka. Ale Ripleyová je žena, tak musí dělat pracovnice. Obejdi to. Obcházím to. Ale nějak to nevychází, tady zrovna jde alien. Laundry. To je lékárnička, tak vem. Aha, tak nic. Hygiene, ale area. Když za toho uviděl admina.
Ty vole, jakože dostal, že jako, že mu admin vyhrožoval, že dostane ban, tak jakože se otočil a šel zpátky, jo? Myslím, že takhle Iron nefunguje, ne? Počkej, není to opatrnější, že jo? No jasně, že je. Počkáte, jak jsem... Je to tady, a jak se tam dostanu? Co tady jsou tady ty šachty? Co jsou tady ty šachty? To je zase kde? Tady mi napiš do chatu a potom, jo? Jakou keycardu? Co musím mít? Kam mám mít? Kam mám mít teďka? Jo, tady je nějaký patro, tady je nějaký další patro. A tady to nikam nevede. Protože tak maximálně tu tma. Tady mám mít? Kolik nás tu je hodně? Já se celá nepodívám. 22 stále. Stále držíme na 22. Ne. Všichni zase chtějí moda. Ty vole. Tohle je problém, proč nechci dávat mody. Počkám, tady šel? Nešel. Je to slabko. Nikdo ho nemá rád, tak... Už šel pryč. Ale jinou cestou, jak jsem šel k tomu PC. Takže jako... Když to obejdu tady přes tu facility administration, tak tady projdu. Dává to smysl. Tudy. A tady do safe roomu. Přesně tak, já bych dal moda všem, ale pak prostě nikdo to nekontroluje, chápete? Zítra v 19.00 jsem přemýšlel o jiné hře a... A pak vám, teď vám potom skončíme teďka a budeme navrhovat hry, které bychom mohli zítra hrát a losovat o to. Nastrávol. Zaření nouzové ventilu. Molotov. Už ho mám. Potřebuji vstupní kód. Ten je vždycky už stejný, ne? Tady říkali. Oni říkali, že je tady všude stejný. No, lékárnička. Stále nic. Já bych teďka chtěl savenout, ale ten... To je zbytečný. Tady tohle potřebuju, co? Jo, budu se snažit. Resident Evil nebo Outlast. Resident Evil mi nevadí. Outlast je horší. Ty se dostaneš do nemocničních. OK, nevím, co to znamená. Kde byl ten záznam? No, tak ten kód znám. Ale jako, ono mi to říká... No, tady? Tady nějaký kód? Osobní, uzavření kliniky. Nařízení, 2505. Máš Outlast a obě dvě, oba dva. 2505. Tak to seber. Lož, jedu. Tak, dvojku budem hrát. Co to bylo? Tf. Někdy tam byl nějaký jako zvuk křupnutí na lepo, ale tam nic nebylo. Excuse me, what the fuck? Já nechci hrát Outlast, já chci hrát něco, co není hororovka zase. Chápete, na těch hororovek jako já chci právě něco zítra, abych si odpočinul.
Já nevím, jestli to se mnou klepe alien, nebo to klepu já, ty vole. Tady. Tady ten vedlejší. To čekal jsem nějakou past. Zatím tady někoho nic se nepokazilo. Možná jak jako už je tady na mě ta hra hodná, jakože už si to můžu vzít. Tu lékarničku. Ale. To znamená, že tady se narodil jeden z našich alienů. Tak to je ryb. Počkat, ale teďka kam? Teďka zase mám jít zpátky? Dostaň se na recepci. Takže zase mám jít semka, jo. Life is Strange. Life is Strange. Mě se nechce zase hrát příběhovka, jako. Já vím, že příběhovky vždycky posedu ten příběh hnedka na začátku a všichni umřou. Nevím, jestli to můžu udělat tady v Life is Strange. Geometry Dash opravdu ne. Tetris, vole. Jo? OK. Tak Tetris. Teď tady poleze ten alien a potkáme se, ne? Tady byla docela vtipná scéna, tyhle. Subnautica. Na konci bude víc alienů, cože? Tak jako na to vám kašlu, jako čete, skončili jsme Spidermana. Toho novýho Marvels, jako mohl bych nějak jako zvládnout zkusit streamovat, jo, přes normál, jako, jak to říct. No, přes, jak se to jmenuje, přes PSK, zkusit to, ale nevím, jak to půjde. GTA Online se mnou a s Matemem. Sky, tebe nikdo nechce. Ne, promiň, ale víš, že od tebe není takový zájem jako Matema. Proč jenom hororovky? No právě. Ježišmarja, super. Tak to není zrovna dobrý nápad evakuaci zrovna zahájit. Stream na Twitche? Zítra stream na Twitche, jo. Mně se nelíbí to, že tady jsou ti pracovníci. Ten operační systém známý. Já mám rád tady tenhle operační systém. Jako udělám potom ten stropol, jo. Já chci fakt něco chill, jo. Něco, co fakt jako, když to budeme hrát, co na mě tak čumí, debile. Jakože když to budeme hrát, že jako to nebude hororovka a nebude to Dark Souls. Jo. Chci zítra odpočinout. A Líka taky dokončíš celýho? Pokud se nám bude dařit, tak jo. Pokud jako někde se fakt neseknu na dva streamy na jednom místě. Což vlastně chvilku vypadalo, že se seknu u té jako celkově u toho medikace. Nepřátel na blízko, tak to nebudu stihovat. Tak to zruš. Tak to uložíme. Jednu minutu ještě. Ej chlape. Tak jako, pojď fight. Pojď na véna. Ale. Co? Ty vole, třeba postal dvě, ty vole, to i teď ti řeknu, jo, postal dvě není zrovna hra, kterou jako můžeme hrát na YouTube, jo. Z jednoho určitého důvodu. To není odpověď. Ale běž do prdele. Kámo, tyhle, ten týpek je...
Ten týpek je tyhle. Tyhle Android má nějaký dobrý antivirus. Na to, že vždycky se zaviruje. No, to tě tady vidět. Kam jsi šel? Ježišmarja. Prosím, uklidněte se, na to ti seru, chlape. Tohle, proč to vždycky udělá ten děsivý zvuk, jako? Počka, teďka chat fightu, jo? Je 22:30. Jako někdy mi neodpovíš. Jo, já teďka nečtu chat, jo? Taková informace. Takže chat, pokud očekáváte, že budu číst chat, tak kurva seru na to do prdele. Dobře. Já lehce to nevyšlo. Vlastně můžu střílet? Proč vlastně nestřílím revolverem? Ty co? No prostě zastřelím. Udělám experiment. Bezdůvodné. Pojďte prosím za mnou. No to ti kašlu. Jsi takovej úchyl. Tohle zvrací nebo? Prohledat. Kamo, teďka mě zajímá, jestli grcá nebo ty vole, co to dělá. Ten nejlem má ale hubu bubu. Jako, má lehce hubu, ale... není to zase takový problém. Už ti na to neskočím, ty hajzle. Už jsem ti tam skočil, ale už tě vidím. Tam srdintat. Koukejte na něj, jak tam kape. Hajzlík. Tak jo. Teďka musím hacknout tady tuhle věc. A už končíme potom. S tímhle. Přístup povolen. Administrátorská práva. Dobře. Asi jsem to nastartoval. Něco jsem nastartoval. Ne. To neukládej. Ale to možná myslí toho aliena, jak tam střílíte z té šachty, ne? To je možná důvod, proč mi to říká, že jsem čistý. Teda ne, že nemůžu uložit, že tam jsou nepřátelé. 22:33. Ten Android ti měl pomoct. S čím? Aha, tak tady jsou další, jdeme. Tak jo. Kurňa do piče, já jsem si to nevšiml. To třeba escapist. To mě nenapadlo. Pardon, že mluvím prostě teďka, ale já jsem si zase nevšiml toho, že tam je. Je tam je zase ten jeho slis. A počkat, teďka mám jít kam, teďka můžu normálně zdrhnout tady přes recepci, dobře. Tak to můžu si tady doleva, ne? No tady je konec, nějaký. No tady je ten týpek. Kámo, ty tam jde. Už zase? Kolikrát ještě to udělá? Už mě začíná štvat, už mě začíná fakt jako štvat ten alien. Kam kolikrát tam ty vole má ty šachty? 20... To vám vadí, že streamuju přes čas? Tak moc? To fakt je takový problém s tím, že streamuju přes čas. Vyhnu se tím. Tak tohle byl close. Tohle bylo so fucking close. Tak teďka kam? Teďka doleva. Zatáčku doleva.
Vyhnu se šachtám všem. Ty chlape, ty jsi fakt blbej. A já jsem taky blbej. Vám chat asi hodně vadí, že streamuju přes čas, co? Vy už chcete jít spát? A prostě, já prostě hajzlích nechci přestat streamovat. Tak chat, dohrám tady tuhle sekci, vypadnem z nemocnice. A... dohráli jsme. Tak jo, tady projdem opatrně kolem tohohle. Tady... je tady nějaká šachta po Alienovi? Ne, tady žádná jeho šachta není, ale tady je šachta, pro jistotu obejdu. WTF? Před ním tam skočil alien a on ten týpek řekl nothing. On tam před ním skočil alien. Dost. Čeho dost? Streamu nebo... tady tohle aliena už. Taky bych mu nejradši řekl dost, už je čas přestat. Potřebuji tvůj noc. Ej, nemůžu běhat. Tak. Terminál neřešíme. Teďka jdeme tady. Je to zavřeno. Ty vole, není žádný encounter tady s alienem. Použij terminál. Tak rychle zdrháme. Chyba. Nehoda. Rozpis služeb. Toha je. Já jsem se potřeboval dostat nějakým způsobem, ale jak? Jdu vlastně správně? Uteč. Hej. Takže... Teďka mi řekněte, že je to tady opatrovíš, ne? A nebo... Počkat, nemyslím tou recepcí, jakože tady zdrhnu výtahem nahoru a... Počkej, já jsem ztracený teďka. A to je mapa. Tak tady se možná... tady má. Ten si říkal, že tady musí být východ. Tak tady bude východ. Proč mám teďka cutscénu? Aha, debil. Tak necpi. Bum. Terorista, ty vole. Jdeme lékárničku, musím ji rychle vzít. Ty vole, tady to udělal bum totálně, ale... Uteč. Tohle se mi líbí, tady tenhle úkol. Tenhle úkol fakt beru. Tak. Budu hádat, že musím mít tady těma dveřma. Vezmu si tady všechny loot. Všechny věci, které se budou hodit. Senzor, tohle můžu klidně přeskočit. Kdo potřebuje lore. Kdo potřebuje příběh v příběhové hře, jako. Kdo by řešil příběh. Je to je tady, kde má tady mám mít? Já se... A nějak mi nefunguje jako úkol uteč. Nezvládám ani simple úkol. Přehrát. Jako, co mám tady? Tady, rozvedl to vydání. Ej, mohl bych asi použít teďka lékárničku.
Aha. On je to na čas. Teďka jsem zjistil. Počkej. Tak. Já už končím. Tak já už končím. To si myslíš, že už to končí? Já se nemyslím, že už to končí. Takže jo, chat. Teďka jdeme vymyslet hry, co budeme hrát zítra. Musíš tady zůstat po streamu, až všichni odejdou, jo? 5 vteřin po streamu, až všichni odejdou. Tohle nebyl rage quit. Už hrajeme přes čas. Už 10 minut hrajeme přes čas. A ještě jsem umřel a neuložil jsem si to. Tak prostě byl čas na to, abychom odešli naštvaně. Co? No. Pojďte větí, co dali dislike na tenhle stream. Děkuju, už můžete dát zpátky like. Už jsme hráli Aliga, jo? Goky, tak se to spraví. Tak. Takže. Zítra máme možnost hrát buď to Star Wars The Old Republic, jo. Protože na to bych měl teďka jako energii si to zahrát a chtěl bych si to zahrát pořádně. Takže. Vlastně víš ty, co ty ani nemusíš ani zůstávat, ale musíš mi slibit, že dneska nic nenapíšeš už do chatu. Já si tady uložím tvůj kanál a přidám si tě potom. Jo? Ale už to zase není, protože jsme skončili. Star Wars, jo. Tak jo, pak přidáme hru, kterou bych si chtěl další zahrát. Což by znamenalo něco klidného. Něco klidného. A není horor. Tady někdo navrhoval ty Escapist, ale... jo. Je to taková klidová hra. Pak tady ještě můžeme dát R... Rainbow Six. To jsi taky klidně zahrál. To jsou takový ty hry, co bych si já klidně zahrál, jo. Pak tady jen tak z prdele hodím... tohle. A co bych tak ještě mohl hodit? Chat, co ještě vás napadá? Cuphead, ten nemám. Mafie, ten to ne. Tak jo, dáme Star Wars? Jako pokud dáme... Dobře, tak. Dal jsem... Co hrát? OK, tak se měj zatím. Ještě tady přidáme další hru. Ještě tady přidáme, počkat. Co jsem to chtěl přidat? Asi nevíte, co jsem chtěl přidat, co chat? Myslím si, že spasí to. Ne. To je taková blbost. To mě napadlo. Takový. Prostě v roce... 2014 vyšla dobře graficky vypadající hra Alien a takový prostě člověk si vymyslí, jo, čím prostě vyšší rok, prostě čím starší rok, tím prostě lepší hry, prostě čím vyšší rok, tím lepší graficky vypadající hry, jo. 2018, Granny. Na příští stream Mafie 2. Mafie 2 se mi nechce hrát, to mám tak... To jsem tolikrát dohrál, že už jsem to nechce hrát prostě. Ale já jsem chtěl dát nějakou hru, která by byla totálně, která mě dobře napadla. To taky tam nedáme prostě. Ale to je hororovka. Já dneska nemám fakt chuť hrát, zítra nemám chuť hrát hororovku. Tak jo, tady můžete hlasovat, máte na to 5 minut. A já votnu pro 2 hry. No fakt někdo votuje dobrovolně pro Tetris.
Jo, však Granny jako... Však já jsem to pochopil, že to myslí ze srandy. Tak. Ještě někdo voutuje? OK. Vyhrává s tím Rainbow Six. A Tetris. Jestli nevíš, že vyhrává Tetris. Já fakt nehodlám tady hrát na streamu Tetris, co jsem tam dal jenom z prdele. Jako Rainbow Six si klidně zahraju. Ještě někdo houtuje? Nebo to mám uzavřít totálně voutování? Takže... Netipuju, že nám vyhrálo... Vyhrálo nám asi to... Rainbow Six. Počkat, tady už vypnu webku. Už se mi nechce tady pouze na webku. Sorry chat, máte smůlu. Kde se vypíná webka? A je nezvládnu vypnout. Tak, už se mi vypl. Tak. Takže... Protože pokud nepřijde nějaký vůd, tak budeme hrát Rainbow Six, anebo Tetris. Ne, Rainbow Six. Takže Rainbow Six budeme hrát zítra a někdy můžeme dělat to Star Wars. 4 lidi chcou Star Wars ani. Takže někdy Star Wars a zítra bude Rainbow Six Siege 19.00, buďte ready, budeme hrát Rainbow Six. Toxic, s toxic komunitou, boom. Takže všichni, co jsou ready na konec streamu, tak se rozlučte. Nesnášíte loučení, já vím. Chtěli byste další stream hnedka. Mám hodit stream na Twitchi, hodíme restream, takže nasdílíme zároveň i Twitch a budeme streamovat na obou platformách. Takže buďte ready a mějte se. Tak zatím, zítra, ahoj.